Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a ve vysílání dnes zdravím i pana doktora Reichla, předsedu politického hnutí PRO. Pane doktore, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer a děkuji moc za pozvání. Zdravím všechny diváky. Tak, než se dostaneme, pane doktore, k dnešním tématům, kterých je mnoho, tak já jenom pro naše posluchače zopakuju telefonní číslo do studia 734 807 379, a tak jak jste zvyklí, vážení a milí posluchači, tak v první polovině pořadu posílejte SMS dotazy, no a po přestávce v druhé části pořadu se potom budeme těšit na vaše telefonické dotazy. Tak, to je pro úvod k dnešnímu pořadu vše a my přejdeme nyní na ta témata, která jsou samozřejmě velice důležitá, velice aktuální. Pane doktore, hlavním tématem dnešního večera jsou samozřejmě volby, protože volby se konají již tento pátek a tuto sobotu. A já se vás chci zeptat, jak jste se na ty volby připravovali a jak vám v uvozovkách klape ta spolupráce v té koalici, ve které je PRO součástí. Já myslím, že v podstatě úplně nejdůležitější je právě ten fakt, že jsme se dokázali dohodnout, protože když si vezmete, že vyhlášení výsledku do eurovoleb bylo 9. a 10. června a uzavření kandidátek do krajských voleb bylo tuším 17. července, tak na to opravdu byl jenom jeden měsíc a v tu chvíli dohodnout vlastně všechny ty kraje. To znamená, že to nemůžeme my nalinkovat s panem Okamurou od stolu, ale opravdu vlastně všechny ty kraje se musí potkat, musí najít společnou řeč a sestavit kandidátku. To byl opravdu šibeniční termín. A já jsem rád, že ve většině krajů se to povedlo s výjimkou vlastně třech krajů a že jdeme dohromady fakticky jako jeden národně konzervativní subjekt, který tady hájí tradiční hodnoty, který hájí suverenitu České republiky, kterou bych vyjádřil asi jednoduchým heslem méně Bruselu, více České republiky. A ta spolupráce samozřejmě se vyvíjí postupně, řekl bych, že se neustále zlepšuje, že ti lidé vlastně nacházejí neustále společnou řeč a čím více se potkávají, tím více opadá taková ta nedůvěra z toho, že jsme někde jaksi jiné dva subjekty a že opravdu už pomalu vlastně navlíkáme takový ten národní dres a svlékáme ty stranické dresy, což si myslím, že je naprosto zásadní, zejména pro ty volby, které budou nejenom teď v pátek a v sobotu, ale i ten příští rok, které budou opravdu rozhodovat o budoucím směřování České republiky a myslím, že budou nejklíčovějšími volbami vůbec našich životů. Takže já s tou mám dobrý pocit, myslím, že to je na dobré cestě, a že ten můj vlastně závazek nebo takový ten cíl, který mám pro ty volby příští rok, tedy že na té naší scéně, na té opoziční scéně proti fialovské, proti progresivní, proti zelené, proti LGBTQ scéně nesmí propadnout ani jeden hlas, takže tenhle cíl se nám snad podaří naplnit a že už prostě nebudeme třištit cíly, ale půjdeme jako jeden muž. A ať si lidé vyberou třeba kroužky na kandidátkách, ty, kterým věří nejvíce, já s tím nemám vůbec žádný problém, o tom je demokracie a za mě by to bylo úplně nejlepší, kdyby vlastně všechny ty strany se postavily na jednu kandidátku a nechali naše občany vybrat prostřednictvím kroužků, kdo v té poslanecké sněmovně nakonec bude sedět. Chci se zeptat, když jste tohleto téma nakousl, jestli už probíhají nebo proběhly nějaký třeba předběžný rozhovory týkající se vlastně taktéž do těch parlamentních voleb vstupu jako těch strany PRO, SPD a těch dalších trikolory. Jestli tam proběhly nějaké jednání, že půjdete do těch voleb, teď myslím ty parlamentní příští rok spolu? My jsme říkali, že půjdeme určitě krok po kroku. To znamená, že v podstatě chceme jednat o těch věcech po skončení těch krajských voleb.
A už je to dáno tím, že já bych skutečně chtěl, aby ta koalice byla ještě, ona to nebude možná koalice, bude to prostě jeden subjekt, protože to je podle mého názoru nejčitelnější pro naše občany a my nechceme využívat toho rychleckého, té rychleckého cesty. A já bych byl rád, aby u toho stolu nesedělo pouze pro SPD a Trikolora, ale aby u toho stolu seděli třeba i Svobodní. A být něco už dohodnutého a pak tam přibírat někoho dalšího do party, to je vždycky tak trošku složité a ten posledně příchozí se většinou cítí jaksi nesvým a není tam úplně jaksi, nebo nemá ten pocit, že je rovnoprávným partnerem. A to já bych nechtěl, já bych skutečně chtěl, abychom po těch výsledcích, které ukážou, jestli občané si tohle spojení přejí, a já pevně doufám, že tomu tak bude, že si sedneme vlastně za stůl všechny tyto subjekty, které mají stejný cíl, byť možná se v určitých detailech názorově liší, ale ten cíl je jednoznačně stejný, tak že si sednou prostě k jednomu stolu a začnou jednat od nuly na zeleném trávníku o tom, jak to spojení bude vypadat a v jakém formátu do těch voleb půjdeme. To, že SPD je nejsilnější subjekt, to je, myslím, naprosto jasné a je potřeba to respektovat. Na druhou stranu si myslím, že vlastně všichni, kdo u toho stolu budeme sedět, tak si musíme uvědomit, že neseme odpovědnost za Českou republiku a za budoucnost našich dětí a podle toho také v rámci těch jednání postupovat. Mm-hmm. Dobře, u voleb ještě zůstaneme. Já teď zamířím na chviličku do Německa, protože nejen u nás, ale i v Německu probíhají taktéž volby a já bych od vás chtěl takové srovnání těch rozdílů, co se děje tam a co se děje u nás, protože ta, řekněme, ta politická garnitura, která vládne tam, tak v podstatě stejným způsobem vládne i Fialova vláda u nás. Představte si, že v Sasku a v Durynsku proběhly tedy před pár, dá se říct ještě dny, volby, kde měla velmi dobrý výsledek opoziční AFD i přes mediální hecování, i přes různé útoky a podobně. V Sasku dokonce vyhrála a nyní budou volby v Braniborsku. Ty budou ve stejný termín, jako jsou u nás. Takže v podstatě tam se to, tam ty termíny jsou stejné, ale co je zajímavé a ukázalo se to už i při těch volbách do Evropského parlamentu. V Německu mají v rámci voleb projekt pro mladé lidi pod 18 let, který se jmenuje Volby pod 18, nebo se tomu říká i volby pod 16. A to jsou vlastně volby, které probíhají jako první a volí tam takto mladí lidé. A ty volby proběhly už před 14 dny právě v Braniborsku, kde AFD dosáhla podle veřejně dostupných zdrojů naprosto neuvěřitelných čísel, kdy mladí lidé tam dali AFD 29,73%, vládnoucí SPD pouhých 15% a CDU, která vlastně by měla být taktéž konzervativní, tak úplně nejmíň 12,63%. A teď proč o tom mluvím? Protože, jak jsem říkal, tak zejména mladí lidé vyhrávají AFD volby. A já se vás chci zeptat, jsou to lidé tedy, pozor, od ve věku tedy od 18 do 25 let. Já se vás chci zeptat, kde vidíte tu možná největší slabinu nebo chybu těch opozičních stran, že třeba nedokáží nebo nejsou schopny oslovit právě tyto mladé voliče, když AFD v Německu se to daří? Tohle je velmi dobrá otázka. Myslím si, že by to vyžadovalo opravdu mnohem hloubkovější rozbor, než to tady jaksi odbít jednou nebo dvěma větama. Já osobně si to vykládám tak, a je to čistě můj subjektivní názor, že přeci jenom v tom Německu je ta politická situace už jiná, než byla u nás. Oni jsou trošku jiném cyklu. Aha. A když se podíváte 5-10 let zpátky, tak tam ti mladí velmi často volili právě
takové ty strany typu zelených a podobně, ano. Ale oni už vlastně pochopili, co ta migrace jim přinesla. Řekl bych, že prostě hlavní jejich motivace v současné době, proč vlastně se přidávají na stranu AfD, je opravdu ten obrovský problém s migrací, který v Německu totálním způsobem překresluje jejich vlastní demografii. Tam skutečně je 20 bodných útoků každý jeden den v průměru. Uh-huh. Lidé se tam bojí chodit ven, vidí to na každém jednom kroku a ty mladí lidé už si na to takzvaně sáhli. To znamená, oni vědí, jaké to je, oni vědí, že ti migranti jim berou pracovní příležitosti a tak dále a tak dále. A v podstatě už nechtějí v tomhle dál pokračovat a chtějí se vrátit zpátky do kdy to Německo mělo vlastně křesťansko-demokratický charakter a nestávalo se islámským chalifátem, jako je tomu v současné době. Takže já myslím, že ti mladí u nás si na to ještě stále nestáhli, proto v podstatě poslouchají někde tamhle paní Nerudovou a stán a tak dále a tak dále. A pro ně pořád, mladí mají vlastně rádi to, že se jaksi liší od té starší generace. Oni mají rádi takový ten punk, to znamená tu spurnost a jít ano. vlastně proti proudu. A tím punkem u nás jsou stále ještě asi Piráti a stan, zatímco tím punkem v Německu jsou zcela jednoznačně už dnes kolegové z AfD. Jediný, kdo to prolomil u nás, je Filip Turek, ale to bych řekl, že to je dáno prostě tím, že on měl už dlouhodobě vybudovanou pozici u fanoušků aut přes ty vlastně svoje podcasty a další věci, ale to bych řekl, že je spíš výjimka než trend. Hmm. A že v podstatě ti mladí lidé u nás stále ještě vlastně si nedokážou ani představit, co to může znamenat a co jim to může přinést v budoucnu, pokud se tady bude realizovat migrační pakt, Green Deal a další nesmysly a že v podstatě opravdu budou mít problém uplatnit se na pracovním trhu, což je v Německu dneska velký problém pro ano. třeba vystudované, čerstvě vystudované vysokoškoláky, že budou opravdu mít obavu o svoji bezpečnost v centrech velkých měst. A pak se to jejich chování změní. Já osobně očekávám, že během pár let mladí lidé v téhle zemi úplně změní své volební preference a budou volit taktéž jako v Německu národně konzervativní síly. Mm-hmm, dobře. Jinak v Německu tím úplně nejpalčivějším problémem tak je dostupnost bydlení, protože právě jak jste zmiňoval tu migraci, tak ta migrace s těmi kapacitami dostupnosti toho bydlení teda dost zatočila. Tudíž třeba v Berlíně... Ano, tomu naprosto rozumím. Pardon, omlouvám se, že jsem do toho skočil. Ale nevadí. Jenom jednu krátkou poznámku, než se dostaneme k tomu Berlínu, pojďme do České republiky. Podívejte se tady, když přišli vlastně migranti z Ukrajiny, a to nejsou uprchlíci, to jsou skutečně migranti, kteří sem jdou převážně nikoli proto, že utíkají před válkou, ale protože chtějí se mít prostě ekonomicky lépe, to je jejich hlavní motiv, tak ti lidé vlastně, kteří sem přišli, tak okamžitě to ubytování dostali. Přednostně dostali byty, jsou ubytováni v různých hotelech a tak dále a tak dále. A dnes lidé na severní Moravě, kteří čelí následkům té šílené živelné katastrofy, tak vlastně ty nikdo do těch hotelů a do těch ubytovacích kapacit nevezme, oni vlastně ani nevědí, kde pořádně složí hlavu. Což je prostě jenom ukázka toho, že ten stát stejně jako v Německu se chová nesmírně macešsky k vlastním lidem a dává přednost migrantům, kteří přijdou v případě Německa z těch islámských států, v případě nás z Ukrajiny. A tohle je něco, co my chceme zásadním způsobem zvrátit, tenhle trend, kdy se lidé cítí ve své vlastní zemi jako cizinci, jako občané druhé kategorie, kde neustále se říká, ale my se musíme postarat o ty migranty. Ne. Primárně se musíme postarat o naše občany, kteří tady platí daně, kteří tady platí sociální a zdravotní. A kdybych měl prostě shrnout celou naši politiku do jedné věty, tak by to byl opravdu český občan na prvním místě. My už nehodláme se k našim lidem chovat macešsky, aby prostě oni neustále měli pocit, že jediné, na koho se v téhle zemi nemyslí, jsou vlastně oni. Mm-hmm. Dobře, já jsem jenom k tomu Berlínu chtěl doplnit, že tam na jeden byt čeká zhruba 900 lidí. 900 no. lidí přijde na vlastně se podívat na
tržně nájemní byt, to nejsou ani obecní byty, to jsou soukromé byty, jo. Takže taková katastrofální bytová situace tam samozřejmě, a je to po té bezpečnostní situaci, určitě i obrovské varování do budoucna, jakožto další riziko a negativní dopad ona to není neřízená, ona je to velmi pečlivě řízená masová migrace, si myslím. Tak. Já jenom upozorňuji, já jsem dostal v podstatě takový dokument od mého přítele, bývalého nizozemského europoslance Roba Rose, který v podstatě mě poslal dokument, který se jmenuje vlastně The Great Replacement, to znamená vlastně strategii Evropské unie, která už je stará snad 20 let, kdy ti inženýři sociální z Bruselu si řekli, že vlastně nám ubývá populace v aktivním věku a že v momentě, kdy ta silná generace odejde do důchodu, tak vlastně nebude mít nikdo, nebo nebude dostatek lidí, kteří by vydělávali na její důchody, tak vlastně přišli na to, že začnou si tu pracovní sílu dovážet z Afriky a z Blízkého východu. Má to jednu chybu a to je to, že ti lidé sem nejdou s úmyslem pracovat. Oni sem jdou s úmyslem využívat našeho sociálního systému a v podstatě se mít dobře, aniž by cokoliv dělali. A tudíž prostě tahle strategie od počátku, tak jako veškeré sociální inženýrství, naprosto mylná. A my namísto toho, abychom podporovali naše rodiny, aby měli více dětí, tak tady cpeme obrovské peníze, miliardy do podpory migrace, která je zhoubou Evropy. Já jsem včera s manželkou na jeden takový meeting a v podstatě jsme si o tom povídali a došli jsme k závěru, a jsou to její slova, abych jí to nebral, že v podstatě je to jaksi novodobá kolonizace. Tak jako když přišli vlastně lidé z Evropy do Ameriky a teď tu Ameriku tam obývali ti Indiáni a mysleli si, jaký je to pro ně přínos v počátku, že ten bílý muž jim přinese nové technologie a nové věci a nové zboží a nakonec skončili v rezervacích. A já prostě říkám, že v současné době ten islámský svět v podstatě kolonizuje Evropu. A že těch lidí, kteří tady přichází, je obrovské množství, mají daleko vyšší porodnost, než mají Evropané, a reálně se zásadním způsobem mění demografická struktura celé Evropy. My tady v České republice máme ještě šanci se tomu vyhnout. Západ podle mého názoru už je vlastně ztracený a kolonizován těmi islamisty bude, protože já znovu říkám, kdybych dneska chtěl dělat politiku v Německu čistě účelově, tak si založím muslimskou stranu Německa, do programu si dám zavedení práva šária, mnohoženství a povýšení Koránu na hlavní zákon Německa a garantuju vám, že mám druhý den 20%. To znamená, že skutečně prostě ta situace na tom západě je velmi tristní a my se bohužel pod vedením Fialovy vlády ženeme do tohoto obřího průšvihu, namísto toho, abychom podporovali rodiny, protože ty dneska v podstatě buď to jsou bezdětné, nebo mají jedno dítě a nám dramatickým způsobem klesá porodnost. To je nejzásadnější věc. Z mého pohledu je to úplně největší problém současné České republiky. Větší než Green Deal, větší než cokoliv dalšího, protože v roce 2021 se v téhle zemi narodilo 110 tisíc dětí. V roce 2022 už to bylo jenom 99 tisíc a v roce 2023 88 tisíc. A teď za první kvartál se narodilo jenom 20 tisíc dětí, to znamená zřejmě za rok 2024 se narodí méně než 80 tisíc dětí a z toho zhruba 10% už budou děti Ukrajinců. Takže my jako Češi a Moravané a Slezané samozřejmě fakticky prostě vymíráme a jsme nahrazováni migranty a v momentě, kdy tady začne platit migrační pakt a přijde ještě migrace nejenom z východu, ale i ze západu, respektive z jihu, tak se ta situace ještě zhorší. A já za sebe říkám zcela jednoznačně, že my musíme odmítnout tu migraci, přestat platit jakékoliv prostředky, které ji podporují. Mimochodem tady jenom neziskové organizace, politické neziskovky, které podporují migraci, dostávají ze státního rozpočtu půl miliardy. Přes půl miliardy dostávají jenom organizace, které podporují migraci do České republiky. A já už jim nechci dát ani korunu a naopak ty peníze chci přesměrovat mladým lidem, kteří v podstatě dneska si nemohou dovolit mít více do dětí, prostě proto, že na to ekonomicky nemají. To je naprostý základ a v téhle zemi, když si představíme průměrný pár mladý, který vydělává on 30 tisíc, ona 30 tisíc,
žijíš za 60 000 což tak nějak se asi vyžít zdá, no ale pak, když má žena dítě a najednou mateřskou dostane jenom 10 000 a k tomu v podstatě už jsou na to 3, tak najednou nežijíš za 60 000 2, ale za 40 000 3. No a za 40 000 4 nebo 5, to už prostě ti lidé nemají šanci fakticky reálně vyžít a důstojně žít. Takže my musíme podpořit mladé rodiny s dětmi, musíme je motivovat k tomu a vytvořit ten sociální systém tak, aby v podstatě se vyplatilo ekonomicky mít děti. Ne, aby to bylo ekonomicky nevýhodné a samozřejmě zamezit za každou cenu té masové migraci, která do České republiky v tuto chvíli směřuje a která je programově podporována. To není náhodný jev, to je programově řízený jev, který je plánem Bruselu na vlastně změnu kompletní demografické populace v celé Evropě. Mhm. Naprosto s váma souhlasím, v podstatě celý ten, je to součástí agendy udržitelného rozvoje, takže každý, kdo si přečte ty dokumenty, nebo ty vládní dokumenty, myslím naše, od roku 2015, tak tam to stojí černé na bílém, přesně to, o čem vy mluvíte. Když už mluvíte o těch neziskových organizacích, tak já mám na vás takový palčivý dotaz. Já jsem totiž hovořil, je to pár týdnů dozadu, s jedním spolupracovníkem slovenského poslance, pana Huliaka, a on mi řekl, že dostávají od svých voličů, protože SNS jsou ve Ficově vládě teďkon, my se k tomu pak ještě dostaneme na Slovensko s dalším dotazem, ale on mi řekl, že nemůžou těm neziskovkám sebrat peníze a nemůžou je vyházet z těch vládních různých výborů a z těch velkých pozic, kde se ta legislativa tvoří. Protože pokud by to udělali, tak Evropská unie nejenom, že by jim dala strašně vysoké pokuty za nedodržování lidských práv a dalších těchto z těch věcí, ale že by dokonce, nebo že dokonce dostali výhrušku toho, že pokud toto udělají, tak nebudou jezdit kamiony s potravinami na Slovensko. Jak vy byste se tomuhle tomu tlaku Bruselu bránili? Protože teďkon ještě... Tu mám teda jednu věc, já hned navážu a nechám vás mluvit, ale zajímavé je Maďarsko, kdy teďkon Maďarsko odmítá platbu 200 milionů eur, protože Evropský soudní dvůr vydal rozhodnutí, kdy v podstatě musí platit Maďarsko šílené pokuty a to za to, že chránilo před nelegální migrací svoje hranice a že odmítá pouštět nelegální migranty na své území. Tak jak se tomuhle tomu bránit? No přesně tak to je a zase sledujeme ten dvojí kilometr, protože Německo minulý týden zavedlo hraniční kontroly a skutečně už nechtějí pouštět nelegální migranty do země. Ta situace je tam neudržitelná. Z mého pohledu Německo už ztracené. Bohužel, to už je jenom otázka času. Skutečně. A v momentě, kdy to samé dělá Maďarsko, tak je to samozřejmě veliký problém. No a Maďaři ti šli dál, ti začali vypravovat autobusy s těmi migranty do Bruselu přímo jednosměrnými cestami. Ano, ano. Se jeví jako velmi sympatický odpor, takové to gesto toho, že teda my si to v žádném případě nenecháme. Víte, já jsem přesvědčen, že Evropská unie nezvratně spěje ke svému rozpadu. Pokud se podíváme trošku v historickém kontextu na Evropu, tak tady žádný nadnárodní celek nevydržel věčně, nikdy. Ani Svatá říše římská, ani prostě cokoliv dalšího, co v Evropě bylo vybudováno, tak se vždycky postupně rozpadlo, protože prostě ta koheze není přirozená, spojují se národy, které mají naprosto odlišné zájmy, odlišné kultury, odlišné tradice a je to prostě spojování umělé, které nemůže vytrvat. A já, co se týče receptu, tak já je hlásám už delší dobu. Já pevně věřím ve spojení střední Evropy, Balkánu a možná i některých států, jako je například Gruzie v současné době, kde je premiérem naprosto skvělý politik Irakli Kobachidze. A to jsou prostě země, které si tyhle věci diktovat nechtějí nechat. A myslím si, že v Rakousku, kde budou také volby tenhle rok a kde zcela jednoznačně dominuje v současné době FPE,
která má naprosto totožný program, jako máme my, tak my musíme vytvořit jednotný blok proti těm evropským byrokratům v Bruselu a skutečně postupovat jako jeden muž. Protože to Maďarsko samotné je samozřejmě slabé a oni ho umlátí všemi možnými pokutami a dalšími věcmi a dalšími prostě jejich tlaky ze strany útoku na forint a tak dále a tak dále. Zatímco pokud už budeme vystupovat jako jeden celek dohromady s těmi zeměmi, které jsou na tom podobně, které prostě mají naprosto odlišné zájmy, než má dnes Německo a Francie, tak jsem přesvědčen, že jsme schopni se v první fázi ubránit a ve druhé fázi v rámci toho rozpadu Evropské unie okamžitě vytvořit vlastní středoevropské teritorium celek, který bude společně spolupracovat a obchodovat se zeměmi BRICS, které podle mého názoru dnes vlastně tvoří a představují budoucnost světové ekonomiky. Takže ono to je vidět, ten tlak všude. Já, když jsem mluvil o té Gruzii, tak tam je obrovský tlak ze strany celého světa, protože právě Irakli Kobachidze přišel se zákonem, který je obdobný tomu zákonu FARA ve Spojených státech amerických, tedy že všechny neziskovky a všechny organizace, které jsou financovány z více než 25% ze zahraničí, tak se musí nahlásit jako takzvaný zahraniční agent a musí tím pádem nebo z toho seznamu je zřejmé, že reprezentují zahraniční zájmy a nikoli v zájmy Gruzie. Já bych takovýhle zákon zavedl okamžitě v České republice, abychom viděli, odkud ty peníze tečou do těch neziskovek a do těch jednotlivých organizací, které tady ovlivňují vznik našich zákonů, média a tak dále a tak dále. Protože pak by lidé teprve pochopili, jaká hra se s nimi tady hraje. Doporučuji reportáž Markety Dobiášové, která dřív dělala ve velkém mainstreamové médiu a dnes vlastně rozkryla ten vliv Semantic Visions a pana Barty, který financoval kampaň prezidenta Petra Pavla na naše média, na náš veřejný prostor a tu neuvěřitelnou formu manipulace názorů široké veřejnosti ve prospěch právě téhle progresivní liberální politiky, která prostě představuje zhoubu pro tradiční Evropu, tak jak ji známe. Pane doktore, mám na vás další téma a tím dalším tématem jsou aktuálně teďkon povodně u nás. Veřejně se velice diskutuje a píše o tom i mainstream, takzvané odložení voleb, kdy Fialova vláda toto odmítá, protože samozřejmě někteří hejtmani a někteří i starostové tak nemají ani prostorové kapacity, ani vlastně ty lidské zdroje na to, aby ty volby mohly uspořádat regulérně. Na druhou stranu Fialová vláda teďkon vytvořila nějakou skupinu, která bude koordinovat úředníky, kteří mají vlastně ty výpadky nějakým způsobem doplnit nebo to mají řídit. Jak vy se na to díváte? Bylo by tady posunutí voleb vzhledem k tomu, co se vlastně děje na místě a nebo to Fialová vláda udělala podle toho, jak říkají její členové někteří, že legislativně by to bylo strašně obtížné. Přitom v covidu legislativně šlo udělat všechno během pár hodin, teda když už jsme u toho. Tak jaký na to máte názor? Přece téhle vládě, když jsme se přesvědčili za ty téměř 3 roky, těm nelze věřit ani pozdrav. Jim vůbec nejde o to, o nějakou legislativní složitost. Když si tady prosazovali korespondenční volbu, tak paní Pekarová Adamová říkala, že budou ve sněmovně klidně i spát, aby ji prosadili co nejdřív, protože se jim hodila do krámu. No a protože ty povodně postihly oblast Moravského kraje, Olomouckého kraje, kde by ta vláda dostala totálním způsobem na frak, tak se jim hodí to, že prostě řada lidí k těm volbám nepřijde a ani přijít nebude moc, protože prostě v současné době řeší mnohem zásadnější problémy a nemají prostě myšlenky na to, aby chodili někam volit. A přesně tak, jak jste říkal, řada škol, kde velmi často jsou volební místnosti, tak je zatopený, ani v podstatě ty volby tam reálně v tuto chvíli uspořádat nelze. A ta vláda to ví, ta vláda, kdyby chtěla, tak vyhlásí nouzový stav,
mohla to řešit už vlastně před těmi povodněmi. To, co v podstatě teď nastalo, bylo jasné, že se stane už minulý týden, když to ti meteorologové předpovídali. To znamená, tohle všechno se dalo řešit dávno předtím. Ta vláda mohla vyhlásit nouzový stav, schválit bleskurychle jednoduchý zákon, který by odložil termín těch voleb třeba o měsíc. Věřím, že Senát i prezident by to podepsali okamžitě, pokud by měli samozřejmě na srdci zájem občanů České republiky, a celé se to dalo zvládnout naprosto elegantně, jednoduše během 2-3 dnů. To znamená, všechno to, co říkají v současné době, je jenom lež a výmluva a snaha o to, aby v tom Moravskoslezském a Olomouckém kraji přišlo k volbám co nejméně lidí. A já pevně doufám, že ti lidé to tam vezmou jako výzvu. Velmi s nimi soucítím a mám tam spoustu přátel, se kterými si volám, ta situace je tam opravdu strašidelná. Ale já doufám, že v podstatě za to, co jim ta vláda udělala, že si těch pár minut zítra pozicí čas najdou a půjdou volit proti té současné vládní garnituře, proti pěti koalici, proti té hrůze, která nás tady už 3 roky neustále svazuje. Takže jednoznačně říkám, šlo to udělat, bylo by to zcela v souladu se zákonem, vy jste zmínil COVID, to se tady děli ještě úplně jiné věci, ano, za tu dobu, takže odložit volby by bylo to nejjednodušší, naprosto elegantně zvládnutelné, a kdybychom seděli ve vládě my, tak to bylo udělané ne tenhle týden, ale už minulý týden, protože prostě bylo jasné, že ty povodně do té České republiky se řídí a že nás zasáhnou, takže už minulý týden bychom lidem dali vědět, nebojte se, volby odložíme, teď je na místě pomoc vám v té těžké životní situaci. Ale ta vláda to neudělala z jednoho prostého důvodu, protože se jí to hodí. Protože ví, že v Moravskoslezském kraji a v Olomouckém kraji by dostala opravdu debakl naprosto ve velkém formátu. Já doufám, že ho dostane tak jako tak. Mm-hmm. Mě překvapila, když se bavíme o té pomoci, vládní pomoci, tak mě překvapila jedna skutečnost. Já když jsem mluvil s panem Kobzou z SPD, tak jsme o tom krátce podiskutovali, ale ty informace ještě nebyly venku. Teprve až včera paní ministryně Černochová, alespoň podle mediálních zpráv, tak povolila účast armády na pomoci proti těm důsledkům povodní, účast armády. Mně tohleto docela dost osobně pobouřilo, protože já jsem přesvědčený o tom, že armáda by měla právě pomáhat zejména v průběhu těch záplav, a ta armáda, tuším, v průběhu těch záplav použila pouze 2 vrtulníky, jinak o armádě nebylo ani vidu, ani slechu, tedy až do včerejška. Co vy na to říkáte a jak byste vůbec připravenost armády právě na ty živelné pohromy řešili vy? Tak především bychom to řešili tak, že bychom neposlali všechno na Ukrajinu. To je, bych řekl, jasně, na prvním místě, protože v současné době to, kde ta armáda staví provizorní mosty a tak dále, tak vlastně veškerá ta technika je na Ukrajině a my jsme si tady nenechali už téměř vůbec nic. Takže na prvním místě, víte, to je, já to tady 2 roky říkám, nebo 2,5 roku od začátku té války, pořád mě někdo nálepkoval, že jsem proruský a podobně, a mě to jako těžkou hlavu nedělá. Ale tady konečně ti lidé prostě na vlastní kůži vidí, co to znamená. Že prostě pokud něco někam pošlete, tak to znamená, že pak vám nebudete mít dostatek prostě těch věcí tady v České republice. My v současné době jsme se totálním způsobem vyždímali z našich zásob techniky, z našich zásob finančních. My nemáme v rozpočtu rezervu rozpočtovou ani korunu. Prostě to všechno Fialova vláda totálním způsobem rozpustila. No a teď jsme prostě v situaci, kdy za to budeme platit a kdy prostě Česká republika sklidí to, co zasela. Takže na prvním místě bych zcela jednoznačně prostě nikdy nedopustil to, abychom všechno poslali bez hlavy na Ukrajinu a nenechali si tady nic. No a za druhé, to není o armádě, o vojácích jako takových. Ti odvádí fantastickou práci, čest jim a klobouk dolů před vojáky, před hasiči, před policisty, před hejtmany a jejich týmy. Tihle lidé tam prostě nespí, makají od rána do večera
a vládní politici si tady z vyřátých kanceláří buď to dělají selfiečka, nebo je ještě kritizují, že nedělají dostatek. Jediné, co ta vláda mohla udělat, bylo právě odložení těch voleb a oni nezvládli ani to, takže by měli být tak maximálně ticha a stydět se za to, co tady předvádějí. A znovu říkám, prostě problém je, že zaprvé to bylo, ten souhlas byl vydán opožděně, ale za druhé ta armáda prostě v současné době nemá k dispozici techniku, kterou by potřebovala k efektivní pomoci na té severní Moravě. Prostě ji nemá, protože je na Ukrajině. Takhle je to jednoduché. Pojďme si ty věci říkat na rovinu. Nechoďme okolo horké kaše. My jsme prostě tyhle věci poslali na Ukrajinu a teď nám chybí. Takhle je to jednoduché. U Ukrajiny ještě chvilku zůstaneme, protože vztahy mezi Slovenskem a Ukrajinou se opět trošičku více zhoršily, a to díky prohlášení premiéra Roberta Fica, který se vyjádřil o ukrajinských vojácích a jejich používání nacistických symbolů. Psali o tom média a prohlásil to, to prohlášení měl v Seredi na Slovensku. Samozřejmě ty polemiky týkající se používání nacistických symbolů ukrajinskou armádou nebo jejich součástmi, tak jsou dlouhodobé. Jak vy se díváte na tohle, na tuhletu problematiku a hlavně jak se díváte na to, že USA a Velká Británie tlačí, aby Ukrajina mohla používat ty střely středně dlouhého doletu, kterými by tedy chtěla Zelenského armáda odstřelovat přímo ruská území, a na druhou stranu, kdy německý kancléř Olaf Scholz toto zásadně odmítá. Tak to je hned několik otázek a já se pokusím na ně odpovědět nějak strukturovaně, aby posluchači o tom měli přehled. Za prvé, co se týče používání nacistických symbolů vojáky Ukrajiny, a nejenom vojáky, ale těmi pluky Azov, které tam byly dávno předtím, než vojska Ruské federace vstoupily na území Donbasu, to je tam od roku 2014. Víte, kdyby si lidé přečetli v podstatě ty články, které se tady psaly ještě před únorem 2022, když se ještě psala pravda, a ne propaganda, tak těch článků je tady, jsou desítky, stovky, články z titulky nacistické nášivky ovládly Kyjev, novodobí banderovci vyceňují zuby a podobné věci, těch najdete v našem mainstreamu, aktuálně, i dnes, všude, prostě přehršel. To, že Ukrajina v současné době se hlásí k ideologii neonacismu, toho ukrajinského neonacismu, často nazvaného banderismus, je naprosto jasný fakt. Kdokoliv to popírá, tak prostě přepisuje skutečnost a snaží se nám tady prostě popřít pravdu a nahradit ji nějakou šílenou propagandou, že to jsou hrozně milí mladí lidé a že velmi často se používá takové to, že to byl jenom exces, drobný exces. Nejsou to žádné excesy, je to přesně obráceně. Je to skutečně systém, kdy prostě ta Ukrajina se hlásí k tomu banderismu, celou řadu nacistických zrůd prohlásilo za národní hrdiny Ukrajiny nebo po nich pojmenovává ulice. V Nikopoli je nově pojmenovaná ulice po Petru Diačenkovi. To byl příslušník SS, tak o čem se tady bavíme. Prostě to není o tom, že sem tam někdo si dá nějakou nášivku nebo tetování. Ne, na Ukrajině je to systém neonacismu ukrajinského charakteru nazývaný banderismus. Jednoznačná věc a Fico má samozřejmě v tom absolutní pravdu. Co se týče těch raket středního a dlouhého doletu, to je opravdu hraní si s ohněm. To je opravdu to, že sedíte na sudu se střelným prachem a škrtáte si zápalky a jenom vlastně čekáte, jestli to bouchne nebo nebouchne. Vy jste správně pojmenoval tu situaci, Zdeňku, že v podstatě ten, kdo to nejvíc tlačí, tak je Velká Británie. Keir Starmer, nový anglický premiér, byl ve Washingtonu, kde v podstatě přemlouval, ani ne Joe Bidena, protože ten už nerozhoduje vůbec o ničem, ale americkou administrativu k tomu, aby ten souhlas dala, protože Angličané mají rakety středního a dlouhého doletu,
ale ty rakety obsahují americké technologie a tudíž oni sami Angličané ten souhlas Ukrajině dát nemohou. No a to pramení z toho, v podstatě to, že to Angličané tlačí, pramení z toho, že ta rivalita mezi Anglií a Ruskem, ta je tady od 19. století, to je v podstatě největší nepřátelství, které na tom světě je, ještě silnější než mezi Spojenými státy a Ruskem. Opravdu Anglie prostě trpí obrovskou animozitou vůči Rusku a ty její šílené přístupy, ostatně vyslání Borise Johnsona, který v podstatě zamezil mírovým jednáním na Ukrajině, toho je dalším důkazem. No a přístup Olafa Scholze je přístup pragmatický, no protože Němci samozřejmě by byli první na řadě. Rusko jasně dalo najevo, ať už Dmitrij Medvěděv nebo Sergej Rybakov, náměstek ministra zahraničí a samozřejmě i Vladimír Putin, tak dali jasně najevo, že pokud ty zbraně budou použity pro útoky hluboko na území Ruska, takže oni odpovědí. A možná ne jadernými zbraněmi, ale jim stačí ty hypersonické střely Kinjal. No a samozřejmě Německo, pokud by dalo k tomu souhlas, tak bude první na řadě. To znamená, že Olaf Scholz v tuto chvíli hájí zájmy Německa a dal od Ukrajiny ruce pryč. V podstatě jasně dal najevo, Německo se tohoto šíleného plánu nezúčastní. A já myslím, že to je velmi rozumné rozhodnutí. Němci, kteří v současné době příliš nedělají, ale tady udělali výjimku a opravdu se rozhodli velmi rozumně, protože, tak jak řekl Vladimír Putin a má v tom absolutní pravdu, ono to není o tom svolení ty rakety používat. Ono je to o tom, že ty technologie, tyhle rakety, ty odpaly, musí řídit a ovládat lidé ze západu, protože Ukrajinci k tomu nejsou zaškolení, ti by netrefili těmi raketami vůbec nic. A nad to vlastně k navigaci těch raket jsou používány satelity, americké satelity. To znamená, v podstatě to není o svolení Ukrajincům ty rakety používat, to je o přímém zapojení západu prostřednictvím svého personálu vojenského a prostřednictvím satelitních systémů navádějících ty rakety na cíl do přímého horkého konfliktu s Ruskem. Jinými slovy je to fakticky vyhlášení války Rusku. A to, kdo tohle může, jenom koho to může jenom napadnout, tak je podle mě člověk zralý na psychiatrii a absolutní gambler. Mně to přijde opravdu, že Anglie se v současné době chová jako opilý gambler, který sází na červenou a na černou všechny peníze, které má a spoléhá se, že vyhraje. Ale ono také velmi často prohrajete. A znovu říkám, v tuhle tu chvíli se pustit do přímého vojenského konfliktu mezi státy NATO a Ruskem je sebedestrukce. To je prostě to je zničení světa. A bohužel si myslím, že teď vlastně v sobotu, kdy se jednalo v té Americe mezi tím Starmerem a tou Bidenovou administrativou, tak jsme byli nejblíže k vypuknutí třetí světové války od 28. října 1962, kdy vrcholila karibská krize a kdy se Kennedy s Chruščovem na poslední chvíli dohodli a zachránili tenhle svět od jaderné katastrofy. A my v podstatě v tuhletu chvíli se kruhem blížíme znovu do toho samého místa a nejsme schopni se poučit a já to považuji za nesmírně smutné, hloupé, naivní, krátkozraké. A pevně doufám, že tihle lidé prostě půjdou co nejdřív od válu, aby nemohli hazardovat s osudem v podstatě celého světa. Já k tomu mám doplňující otázku, protože Vladimír Putin se vlastně v této souvislosti vyjádřil naprosto jednoznačně. Jakmile začnou lítat tyto rakety na ruské území, tak je to, jak říkáte, vyhlášení otevřené války NATO proti Rusku. To řekl naprosto jasně, otiskla to, nevím jestli u nás, ale německá média toho byla plná. Ano. Takže to je jedna věc. A druhá věc je ta, že třeba Donald Trump podle jedné moderátorky CNN Prima News, tak sice nedokázal odpovědět v té debatě s Harrisovou na dotaz, jak by, jestli by postoupil nějak ty území Rusku a podobně, ale co mě teda překvapilo, takže snad Putin podle CNN Prima News, prosím pěkně, se měl vyjádřit tak, že by vlastně byl rád,
kdyby ty volby v Americe vyhrála Kamala Harris. A já nevím, jestli jste to někde zaznamenali, já jsem tohle to nikde nenašel, tenhle ten výrok. Nicméně, myslíte si, že pokud by vyhrál Donald Trump volby v Americe, že by opravdu došlo k rychlému ukončení té války a že by ta situace se nějak stabilizovala? Vítězství Kamaly Harris je krokem k válce, vítězství Donalda Trumpa je krokem k míru. Takhle je to jednoduché. Donald Trump v té debatě 10. září s Kamalou Harris prohlásil, že by tu válku ukončil ještě předtím, než by nastoupil do úřadu. A já jsem o tom naprosto přesvědčen. Víte, Česká republika je bohužel naprosto nejvíc vychýlená v tom ukrajinském směru asi na celém světě. Žádná jiná země prostě není takhle fanaticky nekritická vůči tomu, co se na Ukrajině děje a v té šílené podpoře zbytečného krve pro lidí všichni už dostávají pomalu rozum. Já jsem vyfasoval tady ty nálepky toho Putinova agenta, páté kolony a já nevím, co ještě, tak pan Foltín mě říká, že jsem svině a patologická sedlina. Tak jsem mě to vyfasoval za to, že jsem říkal, že je nezbytné uzavřít mír co nejdřív u zeleného stolu, včetně toho, že prostě si realisticky musíme přiznat, že je potřeba obětovat část území Ukrajiny. Není jiná možnost. 23. února to ještě bylo možné, v dubnu v Istanbulu to ještě bylo možné, v současné době už to možné není. A Olaf Scholz v podstatě vyparcoval plán, říká se mu pracovně Minsk 3, kde s tímhle počítá. To znamená, je Olaf Scholz také proruský agent a podle pana Foltína svině? Protože prostě tohle je to, co my tady říkáme 2,5 roku. Pojďme si sednout k tomu stolu a pojďme to konečně dořešit uzavřením příměří a vyjednáním podmínek míru. No a Donald Trump s J.D. Vancem, jeho kandidátem na viceprezidenta, říkají, že by okamžitě po nástupu do úřadu zrušili všechny protiruské sankce, protože to poškozuje americkou ekonomiku a poškozuje to dolar. To samé já tady říkám 2,5 roku. My nechceme zrušit ty sankce kvůli tomu, že chceme napomáhat ruské ekonomice. Ty sankce poškozují českou ekonomiku a poškozují českou korunu. Poškozují naši životní úroveň. To je prostě fakt, který je dokladatelný mnoha a mnoha statistickými ekonomickými údaji. Takže to, co v podstatě my tady 2,5 roku říkáme a byli jsme tady za to ostrakizováni všemi možnými pětikoaličními politiky a médií, jak nahráváme Rusku, tak najednou to samé říká Olaf Scholz, J.D. Vance, Donald Trump, to jsou taky proruští aktivisté, asi sotva, jenom prostě mají rozum. Takže z mého pohledu je jasné, že pokud by Donald Trump nastoupil do svého úřadu a vyhrál by, tak velmi rychle se bude snažit dojednat ten mír a podle mého názoru se mu to v horizontu týdnu podaří. Stejně tak zruší protiruské sankce a konečně prostě už bude od téhleté nesmyslné války pokoj. Pokud vyhraje Kamala Harris, bude jenom nástrojem deep stateu amerického k tomu, aby ta válka pokračovala dál. Amerika nechce eskalaci té války, protože ví, že jaderný konflikt by byl naprosto zničující i pro ně, ale zároveň nechce ukončení té války, ten deep state, protože na tom fantasticky vydělává. Ano. Teď, jak mluvíme, tak jejich zbrojní průmysl, jejich banky, fondy, investiční fondy BlackRock a Vanguard, které kupují obrovské majetky na Ukrajině, zejména půdu, tak vydělávají miliardy a miliardy dolarů. Každý jeden jediný den na té válce vydělávají obrovské peníze. Proto oni si přejí její pokračování a udržení v chodu. Donald Trump nikoliv a myslím si, že by tu válku ukončil. Mimochodem v téhle souvislosti na závěr jenom řeknu, nebo možná odcituji ten výrok Dwight D. Eisenhowera, prezidenta Spojených států po druhé světové válce, který když končil, tak ve svém posledním projevu řekl, že za největší nebezpečí pro demokracii považuje provázání nebo postupné provazování vojensko-průmyslového konfliktu a politických kruhů. A přesně tak to je. Prostě dneska tu politiku v Americe neřídí ti politici, neřídí Biden, neřídí Kamala Harris, to všichni vidíme, to je jenom další prostě dřevěná loutka, kterou ovládají úplně jiní lidé, ale řídí tu politiku Deep State, který má prostě jenom jeden jediný zájem a to je vydělávat peníze.
Já k tomu mám ještě jednu takovou doplňující záležitost. Krátce po tom rozhovoru vlastně Kamaly Harris a Donalda Trumpa, tak se vyjádřil případný vlastně kandidát na viceprezidenta v Donaldově administrativě J.D. Vance, a ten tedy vlastně popsal tu situaci ukončení války na Ukrajině Donaldem Trumpem podobně, jako jste to teď zmínil vy, ale pozor, on tam řekl jednu zásadní a důležitou věc. On řekl, že Amerika se nebude podílet na obnově Ukrajiny, protože by z toho neměla žádný profit, a že obnovu Ukrajiny zaplatí Evropská unie. A já se vás ptám, jak byste se postavili k tomu, kdyby Evropská unie řekla, že tedy my musíme posílat šílené částky na takzvanou obnovu Ukrajiny, a nebo by si chtěla vzít, tak jak tomu bylo při covidu, proti všem pravidlům, zákonům a regulím další obrovskou, třeba mnohamiliardovou půjčku, kterou by tu takzvanou obnovu Ukrajiny vlastně financovala, a my bychom za to případně tedy zase opět ručili. No, tak já ještě půjdu s dovolením trošku pár měsíců dozadu. Ten nezásadní problém je v tom, že politika v současné době u nás se dělá strašidelně krátkozrace. Já už jsem v tu chvíli, vlastně, když se tady Česká republika zaručovala za všechny ty půjčky Ukrajiny, tak jsem říkal, že to je fakticky to, jako kdybychom si ten úvěr brali. Ono to nebude tak, že podle mého názoru, že by si tu půjčku brala Evropská unie, ona si formálně vezme Ukrajina a státy Evropské unie se za ně zaručí, což bude pro naše občany zase přijatelnější, zase bude klid, všichni budou říkat, jak je to super a jak je potřeba jim pomáhat, ale ve skutečnosti to bude znamenat, že to jednou naše děti budou splácet. Ten problém je prostě v tom, že Ukrajina už je v současné době téměř defaultu, není schopná splácet svoje závazky, to je prokazatelná věc. Ano. Si můžou lidé dohledat. To znamená, že tenhle stát je ve fázi naprostého rozvratu. To není vina Ukrajinců. To je vina Západu, který použil Ukrajinu co by svého prostředníka ve svém boji proti Rusku. Dosadil si tam po Majdanu svoje lidi, ať už to byl Porošenko, ať už je to v současné době Zelenský, kteří v podstatě jenom plní jejich pokyny a jejich plány a obětují obyčejné lidi na Ukrajině právě k téhle šachové hře. To znamená, že ten problém už tady je. Ten problém už tady je, už s ním absolutně nic neuděláme v tuhle tu chvíli, můžeme za to poděkovat Petrovi Fialovi a Evropské unii, paní von der Leyenové. My to jednou splácet budeme. Ukrajina se dostane do fáze totálního rozvratu, protože jim tam bude chybět jedna až dvě generace mladých mužů, to znamená, přestane fungovat sociální zdravotní systém, což jsou systémy průběhové, to znamená, jsou postaveny na tom, že neustále někdo do toho systému platí, ale ono tam nebude mít kdo platit v tu danou chvíli a zůstanou jim jenom děti a vlastně seniori, což bude prostě znamenat totální ekonomický kolaps. Ukrajina dopadne stejně jako ostatní státy, kam Američan šlápl, jako Libie, jako Irák, jako Afghánistán, jako Jemen, mohl bych pokračovat. Prostě tyhle státy byly využity právě k té imperialistické politice a bohužel za to zaplatí jejich občané, což je strašně smutná věc. No a do budoucna to bude vypadat tak, že Ukrajina si bude brát úvěry, bude za ně ručit Evropská unie nebo její členské státy. Ty peníze půjdou americkým, německým, francouzským firmám, které budou obnovovat Ukrajinu a nakonec to zase zaplatí daňoví poplatníci po celé Evropě. Takže západní firmy budou mít kšefty, Ukrajina za to zaplatí svým majetkem a my za to budeme ručit a budeme to splácet samozřejmě také. Je to úplně stejný model jako v Iráku. V Iráku mají ropu, takže když Američané tam přišli, Irák zničili, Irák si musel vzít obrovské půjčky, americké firmy to za ty půjčky, za ty půjčené peníze Iráku obnovují, no a Irák splácí ty půjčky ropou. Takhle je to jednoduché, na Ukrajině to bude splácené plynem, bude to splácené potravinami a fakticky se zase tenhle ten model okupuj a následně rekonstruuj
za peníze daňových poplatníků uplatní znovu. To je prostě pořád to stejné a dokud si to nepřiznáme a neřekneme otevřeně, že tohle je pravda a nikoli to, co se nám tady snaží servírovat mainstreamová média, ta neustálá propaganda, tak do té doby budeme tohle pořád a pořád opakovat. Mm-hmm. Tak, já mám další dotaz a ten teďkon se týká jiného tématu. V Německu totiž vyplul na povrch obrovský skandál. Vrátíme se teďkon do doby covidu. Protože nejprve, je to pár týdnů dozadu, se objevily nezačerněné dokumenty Robert Koch institutu, které vlastně odkryly skutečnost, že německá vláda měla silný politický vliv na tento institut a že ta rozhodnutí vlastně těch naprosto nesmyslných, nelidských, protilidských opatření, tak, že vlastně k tomu byl Robert Koch institut politicky dotlačen. A toto se vlastně projevilo následně teď před pár dny u soudu, kdy ředitel Robert Koch institutu tyto všechny skutečnosti přiznal a tím vyšlo najevo, že veškerá ta opatření a omezení, která byla vládou německou vlastně nařízena, takže byla vlastně protlačena politicky skrze tento Robert Koch institut. Říkám to proto, protože o Robert Koch institut a ty jeho návrhy a vlastně postupy se opírala i tehdejší Babišova vláda a papouškovala ho i zejména Česká televize a to velice hojně. A já se vás chci zeptat, pokud byste se třeba i dostali do parlamentu, otevřeli byste tuto otázku a šli byste potom, aby byli za vlastně ta bezpráví a za ty obrovské finanční ztráty, které tomu České republice vznikly, tak aby za to byly neseny lidmi, kteří vlastně za to měli tehdy zodpovědnost nějaké důsledky, a nebo už je to zapomenutá minulost, jak je bohužel tady u nás často zvykem? Jednoznačně bychom zřídili úplně nový vyšetřovací institut, který by prostě jeho úkolem by bylo opravdu přinést kompletní fakta na stůl a zveřejnit pravdu o lži jménem COVID. Tohle bylo období, které lze přirovnat podle mého názoru snad jenom k nějakému mengelistickému experimentu z dob druhé světové války, kdy celá neotestovaná látka byla vpravována pod vlastně vydíracími metodami do těla lidí, které ta nemoc absolutně žádným způsobem neohrožovala. My jsme očkovali děti s tím, že ta vakcína, v úvozovkách na to žádná vakcína nebyla, že zabraňuje přenosu na další osoby, to znamená, vlastně děti byly citově vydírány, musíš si vzít vakcínu, abys nenakazil dědečka nebo babičku a oni neumřeli. To je něco tak odporného, tak zvráceného, že prostě na to ani snad slova nestačí. Víte, ty finanční ztráty jsou obrovské, ty ztráty sociální jsou neskutečně hluboké. Mnoho lidí v podstatě po tom covidu ani se nevrátilo k obvyklému způsobu života. Zůstalo zaseknuto v takovém tom strachu a pesimismu, protože tyhle věci nesejmete z těch lidí okamžitě. No a to už vůbec nemluvím právě o dětech, které rok seděli doma, čímž jste jim totálním způsobem nabourali jejich učební návyky, sociální vazby a tak dále a tak dále. A ty děti kvůli tomu dneska prostě trpí obrovským způsobem. Máme tady 40% depresí u deváťáků. 40% deváťáků trpí hlubokými depresí. To je výsledek covidu. A já vždycky říkám, že lidé vlastně vůbec vždycky, jakékoliv společenství lidské, může jít dál teprve tehdy, když vlastně uzavře tu minulost, ale s tím, že vyvodí odpovědnost vůči těm lidem,
kteří prostě za to mohli. A to je nejenom základní princip spravedlnosti, protože prostě to je stejné, jak kdybyste řekli, no tak tady někdo nakrad miliardy, taky necháme být. Nebo to je, on tady někdo někoho zavraždil, tak to necháme být. Už to je za náma, už se to stalo, už to nechte být. To přece popíráte úplně základní pilíř spravedlnosti, a to je odpovědnost lidí, vyvození odpovědnosti vůči lidem, kteří prostě byli vinni za tuhletu hrůznou etapu našich životů. A co je ještě důležitější, je skutečnost, že pokud to neuděláme, tak vám garantuju, že další pandemie během 5 až 6 let zase bude iniciována a bude to ještě horší, než to bylo za COVID. Bill Gates už prohlásil naprosto otevřeně, že si je jist, že do 15 let tady bude nová pandemie. Já myslím, že už ji má připravenou ve zkumavce. Prostě tenhle biznis s lidským strachem, kdy už je dávno připraveno všechno k tomu, aby se to celé odehrálo, aby byla ovlivňována média. Mark Zuckerberg přiznal, že Facebook byl ovlivněn vládou. Ano. Twitter předtím, než je koupil Elon Musk, přiznal, že byl ovlivněn vládou a že cenzurovali informace o negativních vedlejších účincích těch takzvaných vakcín. Kdy to bylo celosvětové spiknutí, jehož cílem prostě bylo opravdu těm farmaceutickým firmám dát do ruky absolutně veškeré pravomoce nad osudy lidí na celém světě. To je něco tak šíleného, že prostě už se nesmíme nikdy podvolit podobným experimentům s našimi životy a s naším zdravím, a prostě všechny tyhle lidi musíme poslat do vězení, protože prostě není nebezpečnějšího činu, než který prostě tady s námi oni převedli v době covidu. A já si jsem to dal jako závazek vůči lidem, kteří tenkrát tím trpěli, jako závazek vůči lidem, kteří prostě byli donuceni se naočkovat proti své vlastní vůli, a já z tohohle závazku neustoupím ani o jeden jediný centimetr. Mm-hmm. Dobře. Pane doktore, máme krátce po 8. hodině, tak si dáme teďkon 15-minutovou hudební přestávku a po ní potom bude vyhrazen prostor pro naše posluchače a jejich dotazy. Takže se mi prosím vás neodpojujte od Skypeu a já se budu těšit s váma i s našimi posluchači za 15 minut naslyšenou. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já opět ve vysílání vítám pana předsedu politického hnutí PRO, pana Reichla. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, slyšíme se výborně. A protože tady máme spoustu dotazů, opravdu hodně, tak já hned, jestli dovolíte, přejdu k něm. Ale nejprve zopakuju telefonní číslo i pro naše posluchače. 734 807 379. Vážení a milí posluchači, můžete od této chvíle do studia i volat. Telefonní linka je volná. Tak, pane doktore, dotaz číslo 1. Kde jsou ty statisíce Ukrajinců na humanitárních dávkách? Proč nepomohou v zátopových oblastech? Tak já myslím, že pár jsme jich viděli na fotbale, když jsme hráli s Ukrajinou, tak to bylo, tam jich bylo docela dost, dokonce bych řekl, že víc než českých fanoušků, to je taková krása, když spoustu prostě tátů si nemůže dovolit jít se svým klukem na reprezentaci, protože ten lístek je prostě příliš drahý, ale Ukrajinci na to mají, tak aspoň vidíme, jaká je skutečnost. Já myslím, že to byla nádherná ilustrace. V téhle souvislosti jenom si neodpustím takovou vzpomínku, reminiscenci, když jsem byl ve fotbalovém svazu a potkal jsem tenkrát kolegu z německého fotbalového svazu a ptal jsem se ho po losu Eura, koho dostali, koho mají ve skupině. On říkal, no, máme Turky a hrajeme jednou v Istanbulu a jednou v Berlíně, takže dvakrát venku. Jo, a to myslím, že už dneska začíná být tady v České republice to samé, že když bychom dostali do skupiny Ukrajinu, tak budeme hrát dvakrát venku. A já myslím, že tady je to naprosto zřejmé, znovu říkám, je chybou nazývat migranty z Ukrajiny uprchlíky. Uprchlík je člověk, který utíká ze své země, protože se obává o svůj život, o svoje zdraví, o zdraví své rodiny.
tyhle lidé sem přišli proto, že vědí, že se tady budou mít ekonomicky stokrát lépe než na Ukrajině, a to je ten jejich blahobyt zaplatíme my ze svých daní a ze svých dávek. No a samozřejmě v současné době já bych nechtěl tady dělat statistiku, kdo pomáhá v Krnově, v Opavě, v Bruntále, v Jeseníku, protože prostě ta data nemám, ale myslím si, že je prostě naprosto zřejmé, že ten záměr skutečně prostě těch Ukrajinců sem přijít byl motivovaný jednoznačně ekonomicky a ne k tomu, aby pomáhali nějak České republice. Ti lidé nechtějí bojovat, na Ukrajině už nikdo nechce bojovat, každý, kdo tam bojuje, buď to žoldák, nebo tam byl násilím nahnán, ale reálně v tom vojsku už není nikdo, kdo by skutečně tam bojoval ze svého přesvědčení. A prostě ta válka je prodlužovaná jenom proto, že to spoustu mocným lidem vydělává obrovské peníze. Dobře. Tak, nám tady vyzvánil telefon, ale já jsem vás chtěl nechat domluvit, tak když tak poprosím volajícího, aby zavolal znova. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, poslouchám o tom neodložení voleb. No to se jim nedivím, povodně jim nahráli. Dnes jsem četla, že Rakušan dal ultimátum těm, kdo nemají doklady na vyzvednutí pouhé 4 hodiny, jinak prý mají smůlu. Mám obavu, aby se něco podobného nestálo i příští rok a oni se drží u koryt. Jsem ráda, Zdeňku, že jste zpět a přeji hezký večer. Posluchačka Sylvie z Ústí. Tak, co na to říkáte? No, tak my jsme to rozebírali v té první části. V podstatě té vládě se to hodí, že ti lidé, ono to ani asi není teď úplně jenom o dokladech, ale prostě v momentě, kdy máte v domě půl metru bahna, nevíte prostě, co dřív, jakým způsobem si zajistit živobytí, uklízíte všechny ty věci, přemýšlíte vůbec jak dál, protože je to samozřejmě obrovský zásah do vašich životních plánů a do všeho, tak v tu chvíli prostě myslet na to jít k volbám, to je prostě to poslední, co ti lidé mají v tuhle chvíli hlavách, takže prostě v takové situaci pořádat volby je absolutní nesmysl ze samotného principu a ta vláda to neodložila jenom proto, že, jak už jsem říkal, že se jim to hodí, protože vědí, že zrovna v těch regionech, které jsou nejpostiženější, by utrpěli prostě těžký debakl. Dobře. Já jenom pro posluchače, prosím vás, nechte vyzvánět ten telefon déle, protože když ho necháte dvakrát zazvonit, tak já nemám šanci to zvednout. Takže to je jenom k posluchačům technická a jdeme... A tak máme tady dotaz volajícího, doufám, že se uslyšíme. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer, slyším vás velice dobře. Pane Chytro, zdravím vás velice a zdravím taky pana Rajchla. A měl bych víceméně takové dva dotazy. Jeden se tak úplně netýká zrovna pana Rajchla, ale zajímá by mě, jak je v současné době na tom pan Kapal. A druhý dotaz, prosím, já to nejdřív pak nebudu zdržovat. A druhá věc je ta, jak by si pan Rajchl teda představoval, protože pokud vím, jeho původní taková nějaká myšlenka byla ta, že nechce teda vystoupit z Evropské unie, ale že chce nějakým způsobem reformovat Evropskou unii zevnitř. Vzhledem k tomu, jak to dneska vypadá po volbách do Evropské unie, by paní Lejvenová si vlastně upevnila pozice, tak co s tím vlastně míní dělat, nebo jak by to šlo dneska s ním pokračovat? Děkuji vám za odpověď. Jo, také děkujeme za zavolání a pěkný večer. Tak, já jenom, jestli dovolíte, pane doktore, než vás pustím ke slovu, tak... U Vladimíra Kapala dochází k pomalému mírnému zlepšení. Jsme optimističtí, nicméně ten boj je, řekněme, stále ještě pořád na začátku, ale určitě držíme jako všechny pěsti a všechny palce, takže držte s námi a já děkuji za tento dotaz. Tak a teď, pane doktore, máte slovo vy. Já k tomu ještě krátce doplním. Ta nešťastná událost se přihodila Vladimírovi krátce po tom, co jsme spolu dělali rozhovor v červenci. A musím říct, že to byl skvělý rozhovor, že jsem z toho měl neuvěřitelně optimistický dojem, protože to bylo vlastně krátce po ohlášení spolupráce s SPD a konečně tomu sjednocení, které tady si spoustu lidí přálo.
Já jsem mu vlastně přímo v tom rozhovoru nabídl spolupráci v jeho právní kauze, která podle mého názoru byla hlavní příčinou toho, co ho postihlo, protože ten, kdo není trestně stíhán, tak si vůbec nedovede představit, jaká je to zátěž pro psychiku každého jednoho člověka. A jak známo, tak prostě psychika řídí tělo a prostě pokud jste dlouhodobě ve stresu, tak se to někde dříve či později projeví. A opravdu věřte mi, já s těmi lidmi dnes a denně komunikuju a i když prostě ujišťujete, že to dobře dopadne a že prostě tu kauzu vyhrajete, tak ti lidé nespí, jsou nervózní, je to něco, co skutečně prostě nejde popsat, pokud to nezažijete. Takže já samozřejmě pokračuji v komunikaci s Josefem Skálou a tu pomoc chci nabídnout. Prostě tahle kauza musí skončit až ve Štrasburgu, protože prostě se nejedná o trestný čin v žádném případě a je to naprostá ukázka zneužití práva v České republice ve prospěch politického boje. To je naprosto jednoznačná věc a byl bych velmi rád, kdyby se Vladimír prostě dal dokupy, uzdravil, abychom mohli v tomhle boji pokračovat dál, protože prostě je to strašně moc nezbytný, nutný, aby spravedlnost téhle zemi vyhrála. No a co se týče Evropské unie, já jsem zažil to, že mě vždycky vkládány jsou do úst slova, která prostě já jsem nikdy neřekl, a velmi často je říkali moji političtí oponenti, že pan Vrábel, ten velmi často říkal, jak je Reichl proevropský a tak dále a tak dále. Tady nikdo, prosím vás, tyhle zemi asi nemá negativnější vztah k tomu, co se děje v Bruselu, než já. Já jsem neříkal o reformě Evropské unie, já jsem vždycky říkal to, že musíme postupovat stejně jako Maďarsko. To znamená, že ohlašovat tady jaksi velkohubě nějaké czexity nám k ničemu není. Zaprvé, já samozřejmě mě nedělá problém podpořit referendum o vystoupení z Evropské unie. Problém je ale v tom, že vám teď a tady garantuju, že Česká televize, Seznam, iDnes, v momentě, kdyby takové referendum bylo vyhlášeno, tak rozpoutají apokalypsu. Oni budou říkat neustále každý jeden den, že to bude znamenat sebezničení České republiky a ti lidé prostě budou vystrašeně hlasovat pro setrvání v Evropské unii, což v konečném důsledku dá ještě silnější argument pro ty zastánce setrvání v Evropské unii, protože budou říkat, podívejte se, lidé rozhodli, že v Evropské unii chtějí zůstat. Takže proto já jsem skeptický k tomu referendu, ne proto, že by lidé nechtěli, ale proto, že by zase znovu tady proběhla stejná masáž jako při volbě prezidenta a ještě horší masáž. A prostě ti lidé by ve strachu se uchylili k tomu, že by hlasovali pro setrvání a znovu říkám, tím by v podstatě oni na nás měli bič a říkali by, podívejte se, lidé chtějí zůstat, tak co vy tady vyprávíte. Když se podíváte na cestu Viktora Orbána, který je tu Evropskou unii ještě daleko víc perzekvován než Česká republika, ta Evropská unie nesnáší Maďarsko, nesnáší Orbána, protože on ukazuje to, že to jde bez nich a že to jde bez nich i lépe. A prostě je tím enfant terrible, tím člověkem, který prostě jim boří všechny ty plány. Tak Viktor Orbán dneska nechodí a neříká, Maďarsko odchází z EU, Viktor Orbán se připravuje na rozpad Evropské unie. Ano. Dělá velké investice, Rosatom ruský mu staví jadernou elektrárnu v Pákši, Čína mu staví rychloželeznici z Bělehradu do Budapešti. Čína mu staví největší fabriku na elektromobily v Evropě a tak dále a tak dále. To znamená, někde něco vykřikovat je jedna věc, ale daleko klíčovější je pracovat a připravovat se na ten rozpad. Orbán tvrdí, že Evropská unie se rozpadne do roku 2030, možná i dříve, já jsem o tom přesvědčen, že se to stane stejně tak. A my namísto toho, abychom se tady upínali k tomu, že budeme říkat rychle, pojďme udělat nějaké referendum, tak raději pojďme se připravovat úplně stejně, jako se připravuje on. Nevymýšlejme nové cesty, když nám tady extrémně zkušený politik ukazuje, jakou cestou jít k tomu našemu cíli. Orbán přesně ví, co představuje Brusel. Přesně ví, že to je prostě zkáza Evropy, zkáza Maďarska. A jeho cesta je ta správná, a já bych velmi rád se po ní vydal ruku v ruce s ním, protože on už si dneska buduje ty vztahy i na východ. Kdybych tady měl podrobně popisovat, že je nejdříve potřeba diverzifikovat náš export, abychom nebyli závislí totálně na německém trhu, což v současné době jsme. Ano. Že je nezbytné přivést banky z východu,
ať už toho arabského, čínského, afrického světa, aby prostě ty banky poskytovaly úvěry velkým firmám, nikoliv na základě plnění Green Dealových kritérií a genderových kritérií a tak dále, ale na základě prostě kvality podnikatelského projektu, tak bych tady mohl ještě vyprávět 20 takových ekonomických kritérií a parametrů, které musíme naplnit předtím, než se reálně vlivu té Evropské unie zbavíme. Protože ten ďábel je zakopaný v tom, že Evropská unie nás neřídí přes Brusel a přes směrnice a přes nějaká nařízení. Oni nás řídí přes peníze. Oni nás řídí přes to, že jsme závislí na jejich dotacích, že náš export je závislý na německém trhu, že naše firmy, které, velké firmy, které se půjčují, jsou závislé na evropských bankách. I největší firmy v České republice, jako je EPH, jako je Seven Energy, prostě pracují s úvěry. Nejsou schopni se obejít bez úvěry z bank. A v momentě, kdy všechny banky jsou vlastněny západoevropskými korporacemi, ať už je to Société Générale, Erste a další, tak prostě toto vystoupení je jenom iluzorním získáním zpět suverenity. Tu skutečnou suverenitu získáte tím, že se ekonomicky osamostatníte a že už prostě nejste závislí na někom, kdo vás krmí. Ano. A to je ten největší problém, protože dnes třeba, když se všichni ptají, proč Giorgia Meloni neplní svoje předvolební sliby, no protože jí v Bruselu vysvětlili, že jakmile začne dělat to, co lidem slíbila v Itálii, tak jí zastaví dotace, stejně jako je zastavují Maďarsku a chtějí je zastavit Slovensku. A ta Itálie prostě s prominutím chcípne na bázi toho, že nebude mít dostatek peněz a tu Meloniou vyženou z toho Říma prostě košťatama. To znamená, že ta Evropská unie nás a všechny drží pod krkem přes peníze. A Orbán to ví a proto se osamostatňuje ekonomicky. A to je základ pro to, abychom získali naši suverenitu zpět, úplně stejný i u nás. Musíme se osamostatnit ekonomicky a pojďme prosím se chytit za ruku s Orbánem a pojďme jeho cestou. To je ta správná cesta. Nevymýšlejme kolo, protože ho nevymyslíme, ale pojďme tou cestou, kterou už nám tady zkušený politik přečlapal. Dobře, máme tady další telefon. Tak, dobrý večer, stlumte si prosím rádio. Jo, já jdu radši jinam, takové já odejdu, ať mi to tam hraje, takže jsem tady. Dobrý večer. Tak, dobrý večer. Dana z Ústí a já mám dotaz na pana doktora. Jedna, která jak to dopadlo, ten soudní proces s panem Netíkem, protože jsem něco tak nějak zaznamenala na Facebooku. A potom, jak by se vyjádřil k tomu, že vlastně ty sankce proti Rusku, ty už vlastně běžejí minimálně 8 let, to hodně dlouho před tím, než vlastně začal ten konflikt na Ukrajině, takže v podstatě tady ta válka, když to řeknu hodně tvrdě na to proti Rusku, už se připravovala hrozně dlouho. Jestli je to, nevím, tak to vidím já, protože jsem si dneska tak nějak nad tím zamyslela a říkám si, když vlastně ty sankce už proběhly. Dobře. Takže to je můj dotaz. Tak jo, děkujeme moc krát za zavolání a já dám hned slovo panu doktoru Reichlovi. Děkujeme. Všechny zdraví. Děkuji moc za dotaz. Já jsem měl radost, že se podařilo mi uspět s panem Šmolíkem, to je ten člověk, který napsal na Facebookovou diskuzi zastřelit k tomu Ukrajinci, který spáchal znásilnění a pokusil se zavraždit tu 15-letou dívku v Plzni. Takže ten byl obviněn z návodu k trestnému činu, tak to už jsme vyhráli pravomocně. A vyhráli jsme i kauzu Tomáše Elnera pravomocně, to bylo fantastický, v Olomouci na soudu, tam ten soud úplně strhal celou tu obžalobu a to odvolání státního zástupce, to byla sprcha neuvěřitelná, jak vůbec jsou schopni něco takového dovést před soud. S panem Netíkem ta kauza je složitější, protože ta jeho vyjádření byla skutečně jaksi tvrdšího charakteru. Nicméně s ohledem na ustálenou judikaturu Nejvyššího soudu a Ústavního soudu i Evropského soudu pro lidská práva jsem přesvědčen, že se o trestný čin nejedná. Já jsem tam argumentoval mnoha judikáty, samozřejmě Česká televize z toho neodvysílala nic, ale například judikát Nejvyššího soudu konstatoval, že trestným činem není vyjádření na Facebooku bývalého starosty Jesenice, který napsal, že je potřeba Zemana potříznout jako prase a nechat ho vykrvácet. A přesto Nejvyšší soud řekl, že tohle není trestný čin. V kontextu tohoto výroku je výrok Jakuba Netíka, že naši politici budou viset, řekl bych ještě nižší intenzity. Nicméně soud, obvodní soud pro Prahu 7 zcela jednoznačně podlehl té politické objednávce,
s těmi judikáty, které já jsem tam zmiňoval, se vůbec nevypořádal. Jakuba Nentíka odsoudil k podmíněnému trestu. Já budu sepisovat odvolání, až mi přijde písemné vyhotovení toho rozsudku. Takže jsem zvědav, jak na to zareaguje odvolací soud, což bude Městský soud v Praze a případně Nejvyšší soud v rámci dovolání. Už jsem takhle tyhle cesty prošlapal například s panem Osovským, Ivo Osovským, známý aktivista, který v podstatě tehdy měl vyjádření na Facebooku vůči Adamu Vojtěchovi, odsoudil ho okresní soud ve Žďáru nad Sázavou, odsoudil ho krajský soud v Brně, až Nejvyšší soud v rámci dovolání to celé schodil ze stolu a napsal, že je to absolutní nesmysl. Takže já věřím, že budeme úspěšní tady v tom případě, bude to chvíli trvat, ale vyhrajeme to. Měl jsem, myslím, nejlepší závěrečnou řeč svého života, ale nebylo to nic platné, protože ten rozsudek už byl předepsán a napsán. V téhle zemi bohužel v současné době je právo naprosto neuvěřitelným způsobem zneužíváno k politickému boji. Lidé, jako je pan Stříž, jako je pan Foltín a další, tady prostě se snaží kriminalizovat lidi, zastrašovat je, aby v podstatě každý člověk, který půjde něco napsat na Facebook nebo bude chtít něco veřejně říct, aby se bál. Aby si říkal, aha, a já tady teď něco řeknu nebo napíšu a oni mě, zítra mě tady zaklepe kriminálka, budou mě tahat po soudech a podobně. To je stejná taktika, jako tady byla za dob prostě bolševiků před rokem 89. Oni jenom dotáhli k dokonalosti. No a co se týče těch sankcí, tak sankce na Ruskou federaci byly zaváděny po takzvané anexi Krymu, která samozřejmě anexí nebyla. On ten Krym je totiž v podstatě klíčem k celému tomu konfliktu. Já si dovolím, snad nebudu tím posluchače obtěžovat, ale dovolím si krátké historické okénko, protože je naprosto zásadní z hlediska pochopení toho, co se tam děje na Ukrajině. Krym byl kdysi v podstatě věnován Ukrajinské sovětské svazové republice, ještě v době, kdy existoval Sovětský svaz a nikdy nikdo nečekal, že se bude někdy dělit. Následně v roce 1991, když se Sovětský svaz začal rozpadat, tak Krym chtěl být samostatnou zemí, samostatnou republikou, protože tam byla velká část obyvatel z Ruska, malá část Tatarů a samozřejmě tam město Sevastopol, kde Rusko mělo svoji vojenskou základnu a přístup k moři. Tři roky se o tom debatovalo, diskutovalo, až v roce 1994 se dospělo ke kompromisu, že Krym souhlasil, že se tedy stane součástí Ukrajiny, Sevastopol bude nadále ta vojenská základna pod ruskou správou a Krym za to dostane status autonomní republiky s vlastní ústavou, s vlastní politickou reprezentací a s mnoha a mnoha jaksi právy, autonomními právy nezávislými na kyjevském režimu. Kyjev následně postupně tato práva omezoval, až je úplně zrušil a vlastně se snažil ten Krym přitáhnout k sobě a porušit de facto tu dohodu o tom, že bude mít status autonomní republiky. Ano. Definitivní zlom nastal tehdy na Majdanu, kdy se jednalo o protiústavní půč, prezident Janukovič musel uprchnout ze země, protože jinak by pravděpodobně byl popraven na místě a k moci se dostala ta junta, která fakticky začala Ukrajinu vést tomuhle tomu obrovskému problému. No a Krym využil tehdy právě té své ústavy, vypsal referendum. To v referendum dopadlo zcela jednoznačně. Lidé, kteří byli na Krymu, tam pozorovatelé byli, říkali, že prostě ti lidé jakýsi velmi aktivně k tomu referendu šli, že to nebylo v žádném případě žádného donucení. No a Krym de facto se stal samostatným později, velmi krátce na to se stal součástí Ruské federace, protože si to občané na Krymu přáli. No a potom vlastně probíhala občanská válka na Donbasu, a ten zlom nastal v roce 2021, kdy prezident Zelensky pod nátlakem Spojených států vydal prezidentský dekret číslo 116, vydal ho 24. března 24.3, to je 24. března 2021, můžou si to lidé dohledat na internetu, a v tom dekretu rozhodl o takzvané reintegraci Donbasu a Krymu všemi dostupnými prostředky, včetně prostředků vojenských. Jinými slovy, on řekl, já dobiju Krym zpět. No a v tu chvíli Rusko řeklo ani náhodou a začal se ten konflikt eskalovat, což vyvrcholilo toho 24. února, kdy v podstatě
ruské vojenské jednotky zahájily tu speciální vojenskou operaci. Takže ten Krym je v podstatě tím hlavním hybatelem, ať už sankcí, ať už čeho, protože jeho strategická poloha je nesmírně, nesmírně důležitá. Ale když už se paní ptala na to, jestli se tohle nepřipravovalo dlouho, tak bych se dovolil odkázat na výrok Williama Burnse, což je současný šéf CIA a bývalý velvyslanec USA v Moskvě, v Rusku, který v roce 2009, tedy 5 let před Majdanem, řekl, pokud NATO a Spojené státy nezmění svůj přístup k Ukrajině, výsledkem bude válka, v jejímž důsledku přijde Ukrajina o Donbas a o Krym. To řekl současný šéf CIA v roce 2009. To znamená, tvrzení, že něco někde tady začalo, urodilo se, spadlo z nebe v roce 2022 v únoru, to je absolutní nesmysl a zjednodušení celé situace. Tam to spělo k tomu v podstatě celou dobu a to, co sledujeme dneska, to je výsledek mnoha, mnoha letých plánů, které v podstatě s tímhletím konfliktem počítali. Ano. Já to jenom doplním ještě o jednu historickou událost, i když ne tak starou. Krátce vlastně po vypuknutí toho konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou, tak i sama Angela Merklová, tehdejší nebo bývalá kancléřka německá, tak tuším, že to bylo pro deník Focus, vyšlo to i v tištěné podobě, tak v jednom článku tam naprosto jasně přiznala, že nad dohled, nad dodržováním minských dohod, tak měla vlastně ona a francouzský tehdejší prezident Hollande a že oni v podstatě na to nedohlíželi, protože tím poskytovali jen pouze čas Ukrajině na to, aby se mohla vyzbrojovat. A k tomu se ještě váže potom i Fialovo vyjádření pozdější, že jsme dodávali zbraně na Ukrajinu ještě před konfliktem a tak dále a tak dále. To bychom do toho zabředávali až moc hluboko. Je to tak, já jenom doplním jednu poslední věc, která je naprosto zásadní. Vlastně krátce po tom vypuknutí té speciální vojenské operace v únoru 2022 vlastně ruské jednotky už byly téměř u Kyjeva a jednalo se o míru. A já jsem minulý týden, můžu si to vlastně lidé dohledat u mě na Facebooku, publikoval článek Vylhaná válka, kde jsem našel na YouTube přímo rozhovor Davida Arachami, což je šéf frakce Sluha lidu té strany Volodymyra Zelenského v ukrajinském parlamentu, to znamená taková dvojka nebo trojka ve straně, který byl šéfem těch vyjednavačů ukrajinských v Istanbulu s Ruskem. No a on tam potvrdil, že vlastně to jednání nebylo přerušeno kvůli Buče, kvůli tomu buďskému masakru, což je oficiální vysvětlení, ale samozřejmě vylhané, ale že v podstatě se jednalo zejména o tom, že Ukrajina chtěla záruky, vlastně požadavek Ruska byla neutralita Ukrajiny, aby nevstupovala do NATO a omezení vojenských jednotek a denacifikace Ukrajiny. No a Ukrajinci, co chtěli, byly vojenské záruky ze strany Západu, Spojených států amerických, Velké Británie, Německa a dalších, že v případě nového napadení ze strany Ruska dojde k plné podpoře Ukrajiny, včetně uzavření letového prostoru a tak dále a tak dále. No a Západ tyto záruky prostě odmítl poskytnout. A následně tam ten David Arachamia říká, no a když jsme se z Istanbulu vrátili do Kyjeva, tak přiletěl Boris Johnson a ten řekl, že s Ruskem nic podepisovat nebudou, myšleno Spojené státy a Anglie, a že prostě se bude válčit dál. To znamená, ta válka už tady dávno nemusela být, od dubna 2022 v podstatě Ukrajina mohla mít status Finska, to, co vlastně v tu chvíli Putin chtěl. A bylo by to podle mého názoru naprosto nejelegantnější řešení, které prostě mohlo vyústit to, že jsme nestratili 100 000 mrtvých a miliardy dolarů, které jsme tam nasypali. Bohužel, tak to je prostě, Západ si přál pokračování té války. To je jednoznačný fakt. Dobře, my tady máme strašně moc SMSek, tak já teďko přejdu k SMS dotazům. Dobrý večer, pánové, co říkáte na stranu motoristé sobě a přísahy? Macinkovi sebevědomí nechybí a předpovídá si velkou koalici s ANO po parlamentních volbách. Kde se vzali? Tu se vzali, je mi to nějak divné. Díky, volím pro. Jiří Smahel, Cheb, Podhrad. Tak to je otázka přímo na vás.
Děkuju moc a já tady nechci úplně se vyjadřovat k politické konkurenci, protože by to zase bylo vnímané, že do někoho kopu a že prostě s někým bojuju na té takzvaně naší straně. Já mám prostě problém s tím, když je tady strana, která řekne, že prostě budeme v Evropské unii a hotovo. Mně se to nelíbí, protože si myslím, že pokud prostě přistoupíme k tomu tímhletím způsobem, tak se z toho nikdy nedostaneme ven. A nemám rád prostě ambivalentní přístupy ve stylu Ukrajině třeba pomoc, ale zároveň je potřeba vyjednávat mír. To jsou věci, které jdou proti sobě. Prostě dokud budeme dodávat na Ukrajinu zbraně, do té doby se tam bude válčit. Jedině v momentě, kdy se řekne už dost, konec financování, konec posílání zbraní, tak k tomu míru teprve můžeme dospět. Takže já mám v tomhletom trošku jiné názory. Podle mého soudu prostě potřebuje Česká republika změnu naprosto zásadní a nikoliv kosmetickou a dle mého názoru prostě tu změnu představuje ta naše koalice národoveckých stran s SPD, s Trikolorou a doufejme velmi brzo i se Svobodnými a v podstatě úplně nový směr orbánovského, fisovského charakteru. To je prostě to, co nutně potřebujeme pro Českou republiku a dál to asi nebudu komentovat. Dobře, jinak to byl dotaz na nás na oba dva, tak já jenom ve stručnosti, mě ta strana úplně neoslovuje tak, protože jsou v ní lidé, kteří ve vedení, kteří už byli součástí systému toho, který tady máme a já k takové straně prostě nemám důvěru, ale je to jenom můj osobní názor a můj osobní důvod. Nebudu říkat, jestli ta strana je špatná nebo dobrá. Nicméně souhlasím s vámi, pane doktore, já jasně zastávám konzistentní názor, že podpora těch stávajících protisystémových stran tak je jediná relevantní, protože takové ty strany, které lavírují a takzvaně politikaří, tak to už tady máme hodně dlouho a jak vidíme, tak se stále propadáme čím dál tím níže. Tak, já jenom k tomu doplním jednu větu. Víte, já kdybych chtěl sedět v parlamentu, tak jsem vstoupil do SPD nebo do ANO a dál už bych tam byl. Mně prostě to by byla strašně jednoduchá cesta. Ale mně prostě jde ne o to si někde sednout na pohodlnou židličku ke kolítku, mně jde o zásadní změnu ve směřování České republiky. A prosím, uvědomme si všichni, kdo to teď poslouchají, že máme na to jedinečnou příležitost, protože Česká republika sama není dostatečně silná, aby mohla odolat tomu tlaku ze západu, jenž v podstatě si z nás udělal ekonomickou kolonii. Ano. My můžeme tomu vzdorovat jedině ruku v ruce se Slovenskem, Maďarskem, případně Rakouskem, pokud vyhrají volby FPE, pan Kikl a podaří se mu sestavit koalice a případně přibrat země, jako je Srbsko, jako je Gruzie a tak dále a tak dále a vytvořit si vlastní ekonomickou unii, která nebude mít žádné centrum bruselské, ale bude to prostě subjekt na úrovni BRICS, to znamená subjekt ekonomické spolupráce. Uh-huh. A tohle je možné realizovat jedině v momentě, kdy v těch zemích vládnou národně konzervativní vlády, jako jsou prostě vlády Orbána, Fica, Kikla, Kobachidzeho, Vučiče a další. Jakmile v té zemi vyhraje Šimečka, jakmile v Rakousku vyhraje někdo jiný než Kikl, tak tenhle plán prostě padá a nemůže se zrealizovat. A my teď máme otevřeno to takzvané Overtonovo okno, že máme Fica, máme Orbána, budeme mít brzy Kikla, máme Vučiče, máme Kobachidzeho a můžeme se prostě k ním přidat a jít svojí vlastní středoevropskou cestou, protože já řeknu naprosto na rovinu jednu věc. Západ nás nikdy nebude brát jako rovnocenné partnery. Nikdy. Vzpomeňte si na to, nikdy. Pro ně my jsme prostě méně cenní lidé, kteří tady jsou proto, aby jim poskytovali levnou pracovní sílu k tomu, aby oni si udrželi svůj blahobyt a svůj životní úroveň. Nikdy nás nebudou brát jako partnery, plnohodnotné partnery. Naopak Maďarsko, Slovensko, Rakousko, Gruzie, Srbsko, ano.
pro ty my jsme skutečnými partnery. Takže jediné, co k tomu potřebujeme, oni mají otevřenou náruč. Já jsem byl v Maďarsku na CPACu, v Rumunsku jsem byl na konferenci. Všechny ty strany říkají, my na vás čekáme, jsme připraveni jít s vámi ruku v ruce a spolupracovat, ale s Fialou to prostě nepůjde. Takže pokud tohle chceme, tak skutečně musíme se najít odvahu, my občané téhle země, si zvolit právě ten náš subjekt, který tohle má v plánu a který prostě už nechce být dál poslušným poddaným Bruselu a celého evropského západu, ale který chce jít vlastní suverénní cestou společně se státy, které mají podobnou historii a podobné kulturní i ekonomické tradice, jako máme my. Mm-hmm. Tak, jenom krátká SMS-ka, spíš takový pozdrav. Dobrý večer, pánové, děkuji za kvalitní pořad. Zdraví Michal 62, takže taky zdravím Michala. A já přicházím na další dotaz. Milí přátelé, palmové listy praví. EU se začne drobit v roce 2026 a v roce 2027 se rozpadne. Radujme se a vydržme. Zdravím Libuše z Brna. Pane doktore, my tu máme ale telefon, tak já ho ještě zvednu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pánové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Bohdane, zdravíme. Dostane radia Zdeňka, skvěle Zdeňko, a velmi váženého pana Rechla, a chtěl bych mu jenom jedno slovo říct, strašně mu poděkovat, že vlastně za tu práci a že mluví perfektně teďka, že nás nikdy nebudou brát, ti zapadáci nikdy nás nebudou brát a nikdy nás ani nebrali, to si řekneme na rovinu, a že perfektně, že obrusili se hrany a jedna jediná lidi teďka z SPD a z Trikolorova a ze dobrou budoucna se mluví. Takže děkuju a všem přeju šťastnou ruku u voleb. Děkuji, bohužel hodně hodin, takže já moc děkuju a doufám, že to zvládáte, no, že nejste nějak postižení tam povodněmi a přeju hodně, hodně úspěchu, hodně štěstí. Tak jo. Tak, Bohdan ze Slezska nám to položil, ale nevadí. Určitě slyšel váš pozdrav, takže taky děkujeme. A víte, já jenom k tomu dodám. Vždyť se podívejte na tu historii naši. Vždyť to je, vlastně Česká republika je v neustálém konfliktu se Západem, který nás vždycky předhodil prostě vlkům, kdykoliv se mu to hodilo. My jsme přece měli před druhou světovou válkou uzavřeny smlouvy s Francií a přes Francii s Anglií a prostě oni nás hodili pod vlak při prvním dupnutí Hitlera do země. Hitler ve svých spisech psal, že nebyl připraven na tu válku. On by pravděpodobně na nás vůbec nezautočil, protože ještě nebyl ve stavu, kde by si to mohl dovolit, a on si jenom dupnul a oni nás hodili pod vlak, nemilosrdně nás obětovali. Prosím vás pěkně, od nich čekáme, že se dneska tady Černochová a spol chlácholí tím, že jsme v NATO. Opravdu si někdo myslí, že kdyby nás hypoteticky napadlo Rusko, jakože nás nenapadne, není k tomu důvod. Ale kdyby se to stalo, že Američané kvůli nám rozpoutají třetí světovou válku, opravdu si to někdo myslí? Opravdu si ti lidé nejsou schopni se poučit historie, že by se prostě nestalo zase nic, protože prostě kvůli naší zemi by Západ nikdy do toho globálního konfliktu nešel. Prosím, už pojďme se probudit a začneme si říkat pravdu. Prostě ano, v 68. tady byla okupace ze strany Sovětského svazu a lidé mají velmi krátkou historickou paměť a pamatují si jenom tuhle věc, ale když se podíváte hlouběji do historie, tak to je přesně obráceně, že prostě česká koruna, země české koruny vždycky byly prostě chtěnou kořistí pro ten Západ. A když to nedokázali vojensky, tak se to teď snaží udělat prostě prostřednictvím Bruselu ekonomicky. Pojďme prosím už si říct, že tohle není cesta pro nás, že to je cesta do otrokářství, do stavu ekonomické kolonie, a pojďme prostě na té křižovatce, která nás čeká příští rok, uhnout a jít prostě tou středoevropskou cestou. A poslední věc k tomu, co říkala paní, že v tom roce 2026 nastane velká krize. Já to pevně věřím, nebo se to domnívám také, byť nemám palmové listy. A to proto, že v podstatě v příštím roce začne odstavování uhelných elektráren. Ano. A já jsem toho názoru, že na čem Evropská unie skončí, bude prostě hluboká energetická krize. Prostě nedostatek elektřiny, jelikož v současné době Česká republika 40% své elektřiny bere z uhelných elektráren. V momentě, kdy se to tady příští rok a přes příští rok zavře všechno, tak já nevím, kde to prostě chtějí vzít tu elektriku. My jsme byli u Petra Lence, což je ředitel Seven Energy, a ti mají spočítáno, že po zavření uhelných elektráren, i kdyby Němci plnili všechno, co plnit mají, což k tomu jsem velmi skeptický, tak nám bude chybět 15 hodin v roce elektřiny.
i kdybychom prostě importovali tu elektřinu na plnou možnou kapacitu. 15 hodin bez elektřiny, no to je konec, to je game over. Takže já skutečně si myslím, že ten zelený šílený plán, který vede Evropu k naprosté ekonomické sebedestrukci, bude tou příčinou, tím spouštěčem rozpadu tohoto šíleného útvaru zvaného Evropská unie, který úplně vykolejil, protože původně to mělo být pouze vlastně společenství ekonomické spolupráce a žádná bruselská centrála, která nám tady má říkat, co si máme myslet, co můžeme říkat a co, koho si tady na svém území máme ubytovat. To tedy rozhodně nebyl původní cíl spojování Evropy a tenhle záměr, který opravdu totálním způsobem vykolejil, prostě si nezaslouží nic jiného, než aby se rozpadl. Ano. Je to tak, jak vy to říkáte, protože nás nečeká jenom tedy to zavírání uhelných elektráren, ale taky ty nové podmínky s tím podvodným kšeftováním s těmi CO2 emisemi. Volkswagen ten bije na poplach, protože a další automobilky také, protože se tomu nedokážou přizpůsobit, takže se dostávají do obrovských potíží a myslím, že ten kolaps, nebo já jsem přesvědčen o tom, že ten kolaps taktéž nastane. Tak, církev když si vymyslela obchod s odpustky, ano. Že ona se financovala tak, že jste chodilo do kostela a když jste spáchali hřích, tak jste si koupili odpustek a církev z toho měla krásný peníze a vybudovala díky tomu všechny ty možné katedrály. Mimochodem to je takový vždycky taková zajímavost, taková Slováci říkají pikoška, že když Johann von Gutenberg vynalezl v roce 1500 knih tisk, tak to, co se nejvíc tisklo, nebyla Bible, jak si většina lidí myslí, ale nejvíc se tiskly odpustky na knih tisíc. A emisní povolenky je nová forma odpustku. To nemá s ekologií a ze životním prostředí absolutně nic společného. To je jenom forma, jakým způsobem si vlastně my kupujeme odpustky za to vypouštění CO2, které ale žádným hříchem ve skutečnosti není. A ty odpustky financují penzijní systém v Německu, v Americe a v Kanadě. Prostě tak, jako se dřív před odpustky financovala církev, tak se přes emisní povolenky financují dneska důchodové systémy západoevropských zemí a Spojených států amerických. A dokud to nepochopíme a budeme tuhle hru s nimi hrát, že vlastně z našich peněz oni si platí svoje důchody, tak prostě nemáme šanci se ekonomicky osamostatnit. Ano. Tak, já jdu tady na další dotaz. Dobrý večer, pánové, děkuji za pořad s velkým rozsahem zajímavých informací. Chtěla bych se pana doktora jako právníka zeptat na názor ohledně zřízení funkce na vládě. Strategická komunikace, jmenování Otakara Foltýna. Trochu z jiné oblasti je na úvahu, že přestože doba covidu je z doby vlády Andreje Babiše lidem jako kdyby to vůbec nevadilo, jeho preference se drží stále vysoko, kolem 30%, po celou dobu od roku 2021. Co dělá ANO tak výjimečného, že si tak téměř bez změny drží vedoucí pozici a že se již nyní v tisku objevila informace, že ANO uvažuje o tom, že bude mít hlavní slovo při sestavování vlády v roce 2025. Děkuji za odpověď, paní Marie. No tak, pana Foltýna, to snad ani nemá cenu komentovat. To každý člověk, který vidí jeho vystupování, tak se nad tím může jenom usmívat. To je člověk, který absolutně nepochopil zadání. Člověk, který si spletl demokratický právní řád s nějakým buzerplacem v kasárnách. On nechce komunikovat s lidmi, on jim nechce nic vysvětlovat. On chce prosazovat jednu jedinou pravdu a chce nám dávat rozkazy tak, aby my jsme prostě drželi ústa krok, jak v té armádě. To je prostě naprosto jednoznačný fakt. A bohužel tahle vláda namísto toho, aby se snažila vlastně vysvětlovat lidem, co udělala špatně, ono by jim to stejně nevysvětlila, takže nejlepší by bylo, kdyby podala demisi, ale ona vlastně nám připravila produkt, který je naprosto pochybný, špatný a teď vlastně se nám snaží říct, že každý, kdo říká, že ten trabant s porouchanou převodovkou, kterou nám připravili, takže každý, kdo říká, že to není Mercedes, tak je vlastně dezolát a proruský aktivista. A prostě není to Mercedes, je to trabant s porouchanou převodovkou, to, co tady Fiala nám vyrobil.
a žádný faulty na tom nemůže vůbec nic změnit. To je prostě zcela jednoznačná věc. No a co se týče ANO, to je dáno tím, že trtivá většina lidí v České republice se aktivně nezabývá sledováním politiky a fakticky je v pozici vlastně binární, že je tady pětikoalice a ANO a nic jiného. Oni vlastně neznají příliš ty alternativy, řada lidí vlastně ani neví, že nějaké pro existuje, což je samozřejmě záměrem mainstreamových médií, proto já do té televize nesmím, aby náhodou se lidé nedozvěděli o tom, že je tady ještě jiná cesta. No a protože lidé to vnímají tak, že je to vlastně souboj mezi pětikoalicí a ANO, tak si vybírají, jestli jeden nebo druhý. ANO je zcela jednoznačně lepší varianta, než je pětikoalice. To je v podstatě všechno. To je, i kdybychom žádnou vládu neměli, tak je to lepší než pětikoalice. Ale myslím si, že prostě my v rámci té naší spolupráce s SPD, Trikolorou a Svobodnými bychom měli být v podstatě v pozici, aby prostě ANO bez nás tu vládu nesestavilo. Protože pokud v takové pozici budeme, tak my můžeme prosadit do toho programového prohlášení vlády naše priority, kterými rozhodně jsou ukončení války na Ukrajině, respektive nedodávání zbraní a finanční pomoci na Ukrajině. Jednoznačně to prostě odchod z lipské burzy, jednoznačně to odstoupení od migračního paktu a mohl bych pokračovat. Pokud prostě to ANO bude schopno sestavit tu vládu s ODS po odchodu Petra Fialy nebo s motoristy, tak se toho příliš naší zemi nezmění. Bude to lepší určitě, lidé se budou mít o něco lépe, než se mají teď, ale ta příčina toho, proč Česká republika nenaplňuje svůj potenciál, protože my nemáme mít třetinové nebo čtvrtinové platy, než mají Němci. My máme mít stejné platy, jako mají oni. Nějaké řeči o produktivitě práce, ať si nechají. Tady v České republice my pracujeme stejně tvrdě a stejně pilně jako oni a máme tady už dneska v podstatě i velmi podobnou strukturu celého průmyslu a všech těch věcí. Proč prodavačka pro boha ve Whitehouse má mít 4x víc než prodavačka v Aši? Co pak je produktivnější, když to nedává absolutně žádný smysl. Celé je to postavené na tom, že prostě my jsme tady bráni jako levná pracovní síla a skutečně v podstatě jako ekonomická kolonie toho západu, který přišel o kolonie v Africe, no tak si prostě udělal kolonie z východoevropských a středoevropských zemí. A dokud nezměníme tohle, tak se Česká republika nehne z místa. Bude to možná o něco lepší, o něco horší, ale pořád budeme na té třetinové životní úrovni, než jsou Němci, Švýcaři a Francouzi. A já to nechci. Já k tomu nevidím jeden jediný důvod. Česká republika je plná neskutečně šikovných, pracovitých lidí, kteří jsou schopnějšími pracovníky, než jsou Němci a Švýcaři. My máme šikovnější lidi, kteří nám umějí improvizovat na rozdíl od nich. Jim, když se rozbije stroj, tak jdou domů. Náš český dělník si to dokáže sám opravit. A prostě tahle země má obrovitánský potenciál. Já jsem včera byl v Jablunci a bavil jsem se tam s jedním člověkem a on mi říkal, jak si, kde beru tu energii, proč prostě takhle pořád jako pracuju, bojuju a tak dále. Já jsem říkal, protože mně je strašně líto, když vidím, že Česká republika má neuvěřitelný potenciál být silnou, prosperující, bezpečnou zemí a ten potenciál nedokáže naplnit jenom proto, že si tady volíme neuvěřitelné diletanty do našeho vedení. To je, já jsem mu to přirovnával, když prostě tlustý, nešikovný chlapeček skončí na alkoholu a na drogách, tak je to smutný, ale dokážu se s tím smířit. Ale nejhorší, co je, když na drogách a na alkoholu skončí neskutečně talentovaný kluk, který má na to hrát prostě Champions League za Barcelonu. A my, jako Česká republika, máme na to hrát Champions League na Barcelonu a jenom se zabíjíme v nějakém rauši alkoholovém pod vládou Petra Fialy, který prostě tady neplní vůbec nic, co by bylo v zájmu České republiky, ale jenom a pouze zadání lidí, kteří ho řídí. To je prostě něco, co mě obrovským způsobem žene kupředu, protože prostě já vidím, přímo vidím, co by Česká republika, kam by Česká republika mohla jít a jakým způsobem by mohla být silnou, krásnou zemí, kdyby jí vládli lidé, kteří opravdu mají na srdci zájmy naší země a kteří ji prostě hluboko ve svém srdci milují. Pane doktore, my sice máme už 21. hodinu, ale dovolte mi prosím ještě jeden dotaz.
největším a nejsilnějším, nebo největší a nejsilnější zbraní, kterou nejenom Fialova vláda, ale vůbec celý ten systém pro unijní, když to tak nazvu zjednodušeně, používá, tak jsou média. Jsou to média veřejnoprávní a média mainstreamová. Já se vás chci na závěr zeptat, jestli vy jako strana pro máte připravenou třeba do budoucna nějakou legislativu nebo nějaký kroky, plány k tomu, aby se média přestala chovat jako aktivistické skupiny nebo jako politické strany a aby ta média začala být konečně profesionální a aby přestala v podstatě lhát, protože i manipulace je podle mě lež. Já samozřejmě, já si dovolím rozdělit tenhle problém, který je naprosto zásadní na dvě různé větve. Mm-hmm. Ta první je ten současný stav, kdy ta média skutečně prostě celá jednoznačně šíří, já tomu říkám postfaktická doba. Oni vám neříkají to, co se děje, oni vám říkají to, co vy si máte myslet. To je ten základ. Ano. To, že je samozřejmě nějaké krátkodobé kroky, takové ten anglicky se tomu řekne quick fix, jo? Rychlá oprava. To třeba dělá Fico teď na Slovensku, když zrušil slovenskou televizi a vlastně postavil ji úplně na zelené louce. To my bychom udělali taky, já se tím vůbec netajím a myslím, že ten Robert Fico to udělal naprosto správně. Ale já si dovolím trošku jít víc do hloubky, protože ta média, to není jenom o vedení těch televizí. To je o lidech, kteří v těch médiích pracují. Ano. A ti lidé tam velmi často přicházejí z fakult žurnalistiky, z fakulty sociálních věd a tak dále a tak dále. Kde jsou prostě indoktrinováni, roky a roky indoktrinováni právě touhle zhoubnou liberální, progresivně liberální ideologií, která je prostě založená na rozbití rodin, rozbití národů a na ekologickém fanatismu a tak dále a tak dále. A samozřejmě na nenávidění Ruska, to je základ. Jo. Já dneska jsem dělal na seznamu článek a tam byl pod fotkou Erdogana s Putinem napsáno Recep Tayyip Erdogan s ruským diktátorem Vladimírem Putinem. Prostě to, kdo napíše, tak je prostě blbec. Pardon, ale to je blázen, protože prostě tam jsou normální volby a není to diktátor, to je prostě úplná šílenost. Jo. A teď vidíte prostě, jakým způsobem ti lidé, to jen ho nikdo neinstruoval toho člověka, aby to napsal. Ten člověk to má hluboko zaryté ve svém mozku, protože ten vzdělávací systém ho tímhletím způsobem indoktrinoval. To znamená, ta cesta je složená z rychlé opravy, to je to, co jsem říkal, ale zároveň z totální změny celého vzdělávacího procesu. Vyhnání těch neziskovek vzdělávacích politických, které tam prostě tohle to zavádějí do našich škol a získání zpátky mozku a myslí naší mládeže. Protože to je to, co nám uteklo a to je to, co nám dneska působí ty největší problémy. Že prostě ty školy, vysoké školy, zejména tohoto humanitního oboru, těchto humanitních oborů, nám produkují jednu generaci, každý jeden rok vychází nová a nová skupina mladých lidí, která má totálně vymyté mozky právě touhle šílenou ideologií, která už není schopná kriticky myslet a vyhledávat si informace, ale v podstatě jenom opakovat tu propagandu. A dokud tohle bude pokračovat, tak tady můžeme udělat, co chceme a ten mediální svět nezměníme. Protože ta média ve finále nejsou řízena těmi řediteli, ale jsou řízena těmi lidmi, kteří se dostávají do všech těch redakcí na všechny tyto střední posty a oni jsou ti, kteří v podstatě rozhodují o tom, jakým způsobem ta média reportují a to, co nám předkládají. Takže dokud nezměníme systém vzdělávání a dokud nezničíme tu rakovinu jménem politické neziskovky, které jsou prolezlé, zejména v tom vzdělávacím systému, tak s tím prostě nehneme. Každý totalitní systém začíná u indoktrinace dětí. Byl to nacismus, byl to komunismus a je to i ten současný progresivně liberální systém, který se v tom vůbec nějak neliší. Oni chtějí ty děti získat na svoji stranu tím, že jim prostě vyplachují mozky každý jeden den v těch vzdělávacích institucích a na sociálních sítích právě touhletou šílenou doktrínou. A to je pro mě ta největší výzva, protože každý stabilní předmět musí mít minimálně dvě nohy, ne 4. Na jedné noze stát nedokážete.
A změnit ekonomiku téhle země, to jde a poměrně rychle. Ale my musíme vrátit tuhle zemi k morálce, k mravnosti, ke vzdělání, k tomu, aby lidé dokázali kriticky myslet a uvažovat, aby dokázali mít svůj vlastní názor a ne pouze opakovat propagandu, která jim vštěpována do hlavy. To je běh na delší trať, ale musíme se na něj vydat, protože pokud to neuděláme, tak nikdy nemůžeme vyhrát. Mm-hmm. Dobře. Pane doktore, já vám moc krát děkuju za to, že jste si na nás udělal dneska čas. Ten rozhovor byl strašně živý, snad nejživější, co jsem kdy s kým dělal. Takže, Děkuju Zdeňku vám, jenom omlouvám se, že vám skočím do řeči, ale přesto bych chtěl ještě říct jednu větu, a to je to, že bych chtěl poděkovat vám nejenom za práci tady na rádiu, ale za všechnu vaši práci, která se týká tradičních hodnot a tradiční rodiny jako takové, protože mě je to neuvěřitelně blízké tohle téma. Já jsem žiju 20 let s jednou ženou, mám 3 děti a hluboce věřím prostě v sílu rodiny, jakožto základního stavebního kamene každé společnosti. A ta rodina je dneska pod obrovským útokem právě těch progresivních liberálů, protože oni vědí, že jakmile zlomí a zničí rodinu jakožto základní stavební kámen, tak prostě vyhrají. Takže já za sebe říkám, prosím, uvědomme si to a chtěl bych vám strašně moc poděkovat, Zdeňku, za vaše úsilí v rámci tradiční rodiny a tohoto tématu, protože to je úplně to nejdůležitější, co tady před náma je, a pokud neudržíme rodiny jako takové, tak prostě nemáme vůbec šanci uspět. Přesně tak, neudržíme stát. Děkuju moc. Tak, pane doktore, já se s vámi tedy loučím. Moc bych si přál, kdyby jsme náš rozhovor zopakovali někdy v budoucnu. Já budu velice rád, pokud tedy budete mít na to samozřejmě čas, a nezbývá mi nic jiného, než popřát nejenom vám, ale i straně pro hodně volebních úspěchů, a já věřím, že se nám to podaří všecko zlomit už brzo. Já moc děkuju, Zdeňku, a já bych si přál nejenom úspěch pro stranu PRO, ale pro celé to naše spojení, protože čím víc dostaneme teď hlasů v těch krajských volbách, tím větší bude motivace k tomu, abychom v tom sjednocování pokračovali, a tahle země to nutně potřebuje. Strašně nutně to potřebuje, tu změnu, a já doufám, že se nám to podaří a že lidé pochopí, že byť se můžeme třeba lišit v určitých detailech a v té cestě k tomu společnému cíli, takže je nezbytné tyhle drobnosti teď dát stranou a zatáhnout za jeden pro vás, abychom byli schopni tu změnu v České republice opravdu zrealizovat. Jinak nás nečeká nic dobrého, a já se prostě nechci stát 17. spolkovou zemí Německa, nechci se stát českým chalifátem plným muslimských migrantů, a chci, aby prostě Česká republika pokračovala dál v té cestě, na kterou nás dovedli naši rodiče a prarodiče. A rád připomínám Tomáše Garrigua Masaryka, 14. září vlastně jsme si připomínali den jeho skonu, a přál bych si, abychom měli více Masaryků a méně Petrů Pavlů. To by České republice strašně moc pomohlo. Určitě. Tak jo, pane doktore, nebudu vás dál zdržovat, mějte se hezky a pěknou dobrou noc vám přeju. Já vám také, Zdeňku, kdykoliv přijdu zase rád a přijmu pozvání. Já zdravím všechny posluchače, držte se a užívejte si krásného babího léta, které snad teď v tuhle chvíli nastává. A ještě jednou velký pozdrav na Severní Moravu, prosím, zvládněte to, a posílám vám spoustu energie. Mm-hmm. Tak jo, naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, to byl pan doktor Reichl, a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi pro tuto chvíli už definitivně rozloučit pro dnešní večer a popřát vám pěkný a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.